že jsem koukal na videa a teďka hledám. Martin Karajvanov a dávám ty klíčové slova do YouTube, ne? Fight Martin Karajvanov, cokoliv. Já jsem o tobě nemohl nic najít, přitom ty máš za svou kariéru jako v ty, Muay Thai. Tak tam byly, byly ještě zápasy na váházkách, to ne, neexistovaly hashtagy. Hashtagy a další věci, tyjo. To, a ty když vznikl zač... YouTube. No... Ty jo, já ani nevím. Mohl bych se podívat, ale myslím si, že to bude 20 let, už to bude, ne? Jsi, no tak víš co, si jako... já protože nemám internet, ale... No je to, je to doba, ale jakože je tam, je tam nějaký záznam Kraus versus Karajvanov. Jo, to se to... Ale je úplně něco... kratičkej. No, záznam. Tam nic není prostě. Pak tam jsem uh, Petro Tych tam dával... Uh, vlastně přenášel VHSky na YouTube starý z Lucerny, mm -hmm. tak z roku 2000 je tam nějaký zápas, kdy přijeli první tajci do Lucerny, tak to tam, tak to tam je, ale jako ono v té době, ty jo, prostě. Jako, to nebylo, ale tak natáčelo se. Ale dalo by se to na, Jo, tak jsou archivy určitě, to dalo to by se to sehnout. Ne, to myslím, není otázka úplně na mě, no, jako v, to je mm -hmm. spíš na lidi, kteří v té době se motali kolem, kolem, a těch bojových sportu a organizování gala večerů. No. Jak, jak ty jsi se k tomu dostal vůbec původně? Kde, kde, kde se v tobě vzalo, tyjo, tak já budu můj zápasník? Hele, jako, já jsem začínal jako uh, hokejista, tak mm. v podstatě za, komun, za komunismu tady nebylo moc na výběr ze sportu. Hokej jsem mi líbil, takže jsem začínal jako hokejista. Který, hokej jsem hrál vlastně do 19 let. Mm -hmm. A Někdy tady v Brně? Nebo? Jo, v Brně. Jo? Tady, byl, byli tady, tady byl Zetor. No. no. vlastně Zetor tady byl a Ingstaff. Jsem se za Ingstaff a uh, současně s tím jsem dělal studium, školu. Vlastně, uh, jak jsem přešel na vejšku, tak ta škola byla náročná, že jo, tak se hokej upozaděl nešlo skloubit vrcholový sport se, se školou. No a až to potom došlo do toho, že prostě mě to nenaplňovalo. Ta výška tě nenaplňovala? Výška jo, to jo. jsem udělal. co to, co to bylo vůbec? V, vysoký učení technický. Aha. Tady v Brně. A, a, a obor? Obor, motorový vozidla, Aha. karoserie. Takže se to mohlo rozdvojit na to, že jsem třeba teď mohl být ve Škodovce. A a navrhovat, navrhovat superba třeba. Proto máš rád auta, nebo? Nebo mm, je to jenom, ne, tak mám, auta, tak Mám blíž to... k tomu, jako baví mě auta, baví mě motorky, baví mě ta mechanika, technika, všechno, takže tohle mm. baví, ale... A ten, ten, směr prostě, tak bylo strojírenství, stavebnictví, Uh, pak nějaký, nějaká chemie z začátku, že jo, tak jsem si vybral směr strojírenství, protože v té době, že jo, se nikdo, mm. nikdo nevěděl, že komunismus padne, a a strojírenství prostě bylo byl jeden z hlavních oborů, který, který prostě se dal jako, uh, studovat a ve kterém byla nějaká budoucnost. Jo, jo. Takže. Przevčasný, v Česku je docela silná základna. No, jasně, no, tak v v Brně byly uh, hromady strojářských závodů, že osvobozenka, závody a další. A dalo se právě, chodili jsme na praxe, takže tam jako nějaké, nějaký to směrování, nějaký ten vývoj prostě byl, jo. takže uh, strojírenství, no a, a pak uh, přirozeně uh, to vyplynulo ve vysoké učení technické. Mm. To už bylo krátce po revoluci a, a teď tam byly nějaké nový, nový trendy, design, marketing. E, nikdo o tom moc nevěděl, ale, ale snaha byla. Studou. A to se tam jako, že už pomalu začalo na VUT? Jo, já jsem chtěl jsem jako směr design, ale, no. ale e, byl to mladý, nový obor a vlastně zvolil jsem tady, e, tam byly potom dva obory. Čtvrták, páták, byly to nejdřív obecné motorové vozidla, a potom to byly karoserie, na motory, jak jsem si zvolil karoserie. Mm -hmm. A dělal jsem vlastně, uh, jak se tomu říká, diplomka. Diplomová no. práce. Ano. Jo, takže tenkrát nebylo, co trl, co tohle, že jsi to našel, ale musel si to našel. Musel hledat v knížkách, ne? Ano, v knížkách, sám si v knihově, prostě... <laughs> Počkej, my jsme dělali, že jsme... Uh, to byla uh, kmitočtová charakteristika tlumičů. Aha. A vlastně my jsme si třeba, když byl volný uh, den na okruhu, kdy vlastně byl ty normální smrtelníci si mohli projet okruh, no, no, no. tak jsme měli pro dvě depa a tam jsme prostě měřili uh, tlumiče a dávali jsme třeba do, do, uh, do kufru beton a písek jsme zatěžovali Aha. jaký to má být to zatížení auta měřili jsme tlumiče a, a vlastně z těch dat a se a různě knížky, tak z toho jsme prostě dělali, z toho jsem udělal diplomku tady mm, no, takže vliv, to je vliv, vliv své charakteristiky. to no, <laughs> uh, jo, prostě to je, no, jako je to ještě, ještě jako je to poctivě uh, vydřený, vystudovaný, práce. Vystudovaný, mm. jakože pozbíraný. Tím to nechci hanit jako dnešní dobu, jo, ale, ale, je to výrazně jednodušší a, a dneska, jo, mně tak připadá, že je spíš orientace na to, euh, naučit se správně googlit a vyhledat, dohledat si informace, než ty informace znát. No, lidi je ani nechápou. To si myslím, že je ten problém. Ví, že oni je najdou, pospojuje nějak dohromady, ale asi nemají ten deep inside, jako ty jsi měl, protože jsi to vyzkoušel, že jo, a testovala. Je to, hele, je to nad tím no. přemýšlet, no, no daleko jestli. víc asi. Jo. Hlouběji, víc do hloubky asi. No, mělo to, to, to opostatní, že jo, protože jsi to nemohl dát si klíčové slovo, najít si to a teď se podívat, jo, je to tady tohle a, a hotovo, jo. Bylo to o tom, že jsi musel ty, ty informace uh, zjistit, proč, který informace ty si potřebuješ zjistit vůbec, teď si je sám změřit nebo sám si je prostě uh, získat. A pak je ještě zpracovat a vyhodnotit. jo. Ale největší problém u těch knížek je, že tam nemáš jako command F. Víš, jako jo. search. Ty jo, si ho si můžeš listovat. A to ano. si myslím, že teďka naopak, že máš všecko, můžeš searchovat, tak seš, um, já si myslím, že mozek má větší kapacitu nějakým způsobem na absorbovat víc informací. Ale problém si myslím, že je, že možná těch in, že jak máš všechny ty informace dostupné konstantně, tak vlastně mozek neukládá Teorie, jo. Neukládá ty deep insighty a vlastně jdeš jako po povrchu, absorbuješ hodně věcí, ale nemáš takový to, že vlastně úplně chápeš, co to je. Hmm. Takže taky ti odborníci už dneska podle mě není jich jako tolik, jako třeba kdysi, co měli fakt ten deep insight. Protože... Dneska je plno odborníků. No, ale chce ho <laughs> rozumí všemu, že jo? Ano, chce všemu a je to daný tím, co jenom podívej kolem sebe, prostě když sleduješ lidi, Hmm. Chvilku se podívám, srdíčko, a takhle to tam Damn. furt jedou, jo. A to, to se podívej třeba, a i když se zastavíš je, v nějakých fast foodech nebo někde třeba na nějaké rychlé jídlo, tak ty lidi sedí u jídla, v jedné ruce telefon, v druhé mají tu jídličku, takhle listují a vůbec jako neví, co do sebe hážou třeba, jo. Si to, hmm. On si to třeba vybere, jako na to mám chuť, ale potom už je to jenom o tom, že prostě potřebuje nové informace, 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 informace. A, a já si myslím, že prostě to, ten mozek není schopný, je to schopný pojmout, ale je úplně jinak. Jo, že tam hmm. to je prostě jak, je to jak droga, prostě to máš, potřebuješ furt nějaké informace, jestli se něco nikdy nestalo. Jo, v e, hromadě lidem, kdyby řekl prostě, hele, teď nech doma mobil, pojď se mnou třeba tady na, na, jeden, dva dny, tak ty, se, ty lidi se zblázní. Jako. Myslíš, že se zblázní? No, že to... Nebo ještě jinak. Vem si sebou mobil, ale nech ho tady na stole a nepodíváš se na něj. Hmm. Ten zvokouše už je jenom aby se prostě tyjo, <laughs> mohl na to podívat. Já si, já si myslím, že prostě to je... To, to tak je, liď. No a co s tím, víš? Že jako Hele, prostě, s, tím, s, tím s tím asi nic, nic. S tím asi nic. To je prostě Jsi prostě k tomu být kybork jako už. Ale je to, když se to tady plíží, ve všechno plíží prostě hmm. k nám. Jo, teď to je furt člověk chce být lepší, lepší, dokonalejší, dneska sport už to je souboj technologií, to není jako o člověku. Hmm. Jo, to není o tom, že si dáš ráno slaninu na energii a jdeš si zaběhat v, v komisňákách někde. Jo, je to prostě, teď už je to o, o těch energiích a ty, ty cyklistika, to je úplně brutální prostě. Jo, to je. Je, no, je Ale pokravo. všechno plavání, tyjo, tam lyžování, To, to je, je to o, o těch technologiích. Hmm. No, jako samozřejmě musí tam být výkon, že to, bez toho by to nešlo, nemůže prostě tady strejda, který celý den někde popí pivo v, v, jo, ty... v, kavárně, tak nemůže si stoupit na liže a že ho, ta technologie zachrání a, hmm. a, dojede stejný čas, jak prostě kdo dře, ale, ale ten posun a ta, ta touha a vůle potom, po těch lepších výsledcích a po těch jako šokující výsledcích, prostě ta tady je, jako to je... Je, no, ono je to, ono je to asi kvůli tomu, že všichni chtějí být vlastně, že jo, všichni chtějí být, ne, proč jsou lidi být, být vůbec slavní, jako a fakt jako excelentní, jo? když to jí stáhneš právě na sebe nebo na Jirku, protože Jirka je jeden z těch, ty trénuješ spoustu kluků, nebo trénoval se a furt trénuješ, Prvná nejvíc, co kdy trénoval teďka, nebo... Jako máme tam dost rozšířený tým, takže určitě je tam hodně lidí, prostě kteří se trénují. A... No ale ne, víš, jak, je, je tam ten hlad potom být jako lepší než ostatní, protože fame, protože... Fame, to je co to slovo, je, víš, které mě utkvělo prostě v hlavě jak mi to neustále tady někteří opakovali, že prostě, že jako, že, je třeba ty lidi nezajímá jako nějaký zásah nebo nějaký jako vnitřní rozvoj a hluboký hmm. rozvoj a být lepší člověk a, a zdokonalovat se, protože když bojové sporty mají svoje hodnoty. Jo. Tam, když jdeš, to, a to není jenom obecná fráze, že se to říká, tam, pokud ty do toho tréninku spadneš a prostě chceš něco dokázat, tak je to natolik, natolik těžký sport, že, že tam potom ty hodnoty ti vyvstanou sami. Jo, a, ty, a on ti někdo pojmenuje a ty potom zjistíš, najednou že to jsou ty hodnoty, které ty vlastně v tom, v tom tréninku nebo v tom zápase máš a musíš dodržovat, pokud chceš být dobrý a pokud chceš přežít vůbec. Hmm. Jo, a pak prostě ti tady lidi říkají o fameu a, a že se potřebují nějak živit a že potřebují prachy za to a já nevím, co všechno, tak prostě to se, jako ono to na jednu stranu jde, je, je možné to ruku v ruce mít, ale na druhou stranu, jako pokud se ohlížíš jenom na fame a a na nějaký prostě uh, peníze a, a vydělat peníze a, a být slavný, tyjo, tak uh, to je, za mě tady tohle, já to, já, to, já to prostě nemám rád, tady to mě to nejde přes, přes, to, přes hubu. No a pak máš takový ten argument, OK, tak uh, prostě to neděláš teda doma, někde jako ve sklepě, protože tam můžeš budovat hodnoty a můžeš, já nevím, být v lese a, a víš, jako a nikoho to nemusí prakticky zajímat. Tak je to ta já si myslím, není to taková ta potřeba jako to ukazovat ostatním, že to jde i jinak, nebo že... Já přemýšlím nad tím, co je to, protože Jirka hodně artikuluje věci, ty hodně artikuluješ ty hodnoty, máte to nějak v tom vašem týmu určitě společně, že Jste se vlastně, když říkal, že jak jste ze všech těch jako vesnic a dostali jste se tam, kde jste. To je absurdní, protože to, já nevím, jestli je nějaký takový story ještě jak vy. Jako je to absurdní převo říct, že to bylo vlastně předurčené k neúspěchu, spíš by se dalo říct, s tím, jaký jste měli predispozici, nebo ta startovací čára oproti ostatním je úplně někde v prdeli vzadu. No hele, no. je to tak, jo, jako vem si jenom ten náš dob do UFC kdy vlastně tam před předcházela dlouhá komunikace a, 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 my jsme měli jakoby šampioni vlastně Rizinu, tak jsme a, na nás byli jako ne, že milejší, ale, ale ta komunikace probíhala, probíhala v, v lepším takým přátelštějším tónu. No a prostě my jsme měli hned ze startu na výběr, jakože jestli může, klidně můžeme jít buď to step by step v UFC, anebo jestli chceme, tak můžeme klidně top 5, top 10 jo, zápasník. Hmm, a, tak jsme... kvůli tomu Rizinu. No. Jo, jo, kvůli tomu Rizinu, že jsme vlastně jako šampioni, jo. aby nějaký jméno už ve tě bylo. Jo, takže uh, vybrali jsme cestu top 5, top 10, že utkáme něk s někým z top 5, a ne, že si to budeme budovat postupně. Jo, a to prostě to, to. tady mělo takový negativní zásah, prostě, že jsme blázni, že prostě jsme si měli vybrat tu cestu step by step a, a tak, ale prostě jako nikdo z těch lidí nevidí do toho týmu, do nás hmm. a už jenom ta cesta toho Rizinu prostě byla bláznivá cesta, která se tam nějak modelovala, ale prostě byla to vždycky o tom, že, že byla nějaká výzva a touha být dokonalejší a ne touha mít to jednodušší a, a mít slávu. Hmm. Jo, jako, já si myslím, že nikdo z našeho týmu netouží po slávě, ale touží po tom, mít uh, radost z toho života, který žijeme. Vlastně my si žijeme život, který prostě já mám nádherný život. Jo, a uh, já vlastně nechodím do práce. Já prostě žiju mm. život. Mm. Jo, a mě to strašně baví, tady to naplňuje. A Vlastně tady ty výzvy a to všechno, to je koření života, Vyť to je prostě to je to, co tě drží na nohách. To je to, to je to, co prostě tě tě dokáže ty zážitky, jo, to ti nikdo nevezme, tady tohle. Tady ty hluboký prostě spojený zážitky, jako, ty to, to, je, to je ten život, jo, a hmm. potom vlastně to, co se děje bokem, takový ty uh, rozhovory a focení a nevím, co všechno a články. A teď prostě Vojíří Milíří tady vystartoval a to už si z toho lidi dělali srandu, že se bojí otevřít ledničko, by tam prostě nevy, nevykoukala nějaká procházka. Ale to, je, to už je potom, to už je ten vedlejší efekt tady tohohle, Ale za nás prostě to, to, to stěžejní je uh, čelit výzvám a, a, prostě prožít ten život naplno. Jo? jako já opravdu nechci tady potom sedět a, a litovat něčeho, že jsem něco neskusil nebo neudělal. Hmm. Ale strategicky ten Rizin, to tenkrát šlo nějak za tebou, nešlo? No, takhle oni. ono, já si, to pamatuju, že Jirka byl úplně ještě prakticky neznámý a Rizin nikdo v Česku neznal, že jo. Byla to a ty vlastně jako vysvětloval, proč jste to udělali a musel se to hrozně obhávat, ne? Nebylo to tak nějak? Asi něco takového pamatuju. Ne, ne, tam to bylo tak, že vlastně tam byla nějaká Jiří už nějakou historii tady v Česku, nějaký videa venku. No, a vlastně Jiří ho napřímo nakontaktoval člověk z Rizinu, vlastně ten. který potom matchmaker vlastně Rizinu. Jo. a Oni začínali, že jako Rizin chtěli navázat na, na, na Pride, který no Pride, byl jo. předtím. Pak byla mm. pauza kvůli nějakým mm -hmm. věcem. <laughs> a, a takže oni potom chtěli obnovit Pride a udělali, udělali Rizin. Jo? Proto ty pravidla byly tak, že to byl odkaz na Pride, že to bylo v ringu, byly tam ty deseti-minutové kola, jo? Jo, trošku jo, jo. jiný rukavice tam byly. Takže Uh, oni, ho, oni hledali vlastně nějaké nové tváře, nový, nový lidi, ale vlastně Jiří se jim líbil tou dynamikou, tou agresí, takže ho nakontaktovali. No a nějak s, tomu nevěnoval pozornost, pak mi řekl, že ho kontaktovali nějaký Japonci, takže se potom s nimi spojil a, a prostě byli jsme v, vlastně u, u vzniku Rezinu. Takže, mm -hmm. takže to bylo dobrý a jako vzpomínám to strašně rád, protože. Uh, tam byla fakt přátelská atmosféra. Tyjo. v Japonsku jsme si prožili spoustu, spoustu krásných okamžiků, chvil, ať už zápasově nebo mimo zápasově. A prostě to bylo, to bylo super. Hmm. hodnotíš to zpětně jako dobrý rozhodnutí, že, že, ale tam asi nebyla ještě, nebo byla nějaká diskuze tenkrát s UFC, si myslím, že nebyla, nebo... Byla. Jí, byla. Byla, byla, byla jako v, ne z, ne z začátku, ale po uh, prvních zápasech, vlastně bylo to ano, před ano. UFC v Praze, jak bylo UFC v Praze, hmm. tak předtím vlastně volal Mick Maynard, jak to, no se si psali spolu. Matchmaker UFC. Jo, jo, matchmaker UFC, že by chtěli uh, Jiřího jo, na, do, do UFC. Jo. jo, do té Prahy. Aj. Ano, do té Prahy, Aha. akorát uh, tam jsem se dohodl s Rizinem, že vlastně, by to možnost byla, že by ho uvolnili na jeden zápas do té Prahy, mm -hmm. a jenomže UFC mělo čtyřzápasovou smlouvu, chtěli zase uzavřít, takže tím Jasně. pádem to padlo. No a prostě mělo to takový vývoj, získali jsme titul, obhajili jsme titul a, a pak už to bylo o tom, že zase jo, my jsme v Rizinu mohli mít prostě neskutečné podmínky. Uh, mohli jsme tam mít super život a, a být, být jako fakt v té době hvězdou toho Rizinu, no, protože s hmm. se tam počítalo opravdu jako se šampionem a uh, Rizin na něm chtěl pracovat. Ať už schánit partnery, uh, posílat ho do reklám jo, a tak dále, že by v tom Japonsku opravdu byl star a zakotvil tam. Ale prostě. Uh, Jiří už chtěl předtím v Rizinu jako chtěl do UFC, tam se mu to rozmluvili, že prostě, hele, pojďme jako s, se vyzápasit, pojďme si hmm. ustabilnit jméno, pojďme prostě vytvořit tu, tu, hodnotu toho, toho, jména Procházka. A prostě ono to samo tak vyplynulo, že vlastně potom bylo těžké sehnat pro něj soupeře do, UFC, do, do Rizinu, první jakoby, zápasníci, první desítka, tak to bylo sami UFC a Bellator a, a, jako to ti nikdo nepůjde že jo, do, do Rizinu, když je upsaný tady těmto, těmto, organizacím. A Jiří chtěl prostě fakt, tam jde o to, že když ti vozí soupeře a prostě cítíš, že prostě ten soupeř jako není ta, ta, úplně ten challenge, což se potom ke konci tak nějak párka zopakovalo, Uh, fakt bylo těžký sehnat soupeře. Jasně, jo. ale měl tak. tam těžký zápasy. Těch. Ano, těžký zápasy byly, ale prostě chybilo, už něco prostě tomu chybělo. Hmm. Tak uh, potom vlastně nastal čas jako říci: Hele, jako my fakt chceme být jako nejlepší atleti na světě, než jako chceme mít největší fame a nejvíc peněz. Hele, vůbec, kdy tam, tady, kdy tam tohle ve vás do, došlo, nebo že jste, ty, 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 ty si uvědomil, že Jirka ty a. Uh, jara, prostě ho vězák, jako jste schopní být top na světě? Já jsem si to, hele, to, to, nikdy nepřišlo, jako takhle, jako že, že teď jsme si řekli, ty jo, tak teď jsme nejlepší. A no to prostě ne, ale když jsi tomu začal ryska. věřit, že to, že to je realita, jako hned na začátku, nebo to asi ne. Ne, prostě byly to ty výzvy, o kterých jsem mluvil. Hmm, takže postupně si z toho uvědomoval, že ty vole, my jsme fakt kurva, dobří a jako jsme schopní... No to takhle to nikdy nebylo, jakože kurva, my jsme fakt dobří, to ne, no. to je prostě zase cesta jako dolů. Mm -hmm. To je prostě o tom, že uh, čelíš výzvám, překonáváš překážky a neřekneš si, ty vole, my jsme fakt dobří a, a pů, tak teď je to, teď je to ono. Ne, prostě to je furt neustálej vývoj a neustálý koukání dopředu a zdokonalování se. Ale vyhodnocuješ asi zhruba, jak si stojíš versus svět, ne? Jo, to nastalo po Esdemirovi. Mm -hmm. Po Esdemirovi tam bylo takový to, jakože, protože tam přišli jsme z rezinu, že jo, a teď zase byly takový jako pohledy, no tak pojďte kluci, pojďte k nám tady do té nejvyšší soutěže, my vám ukážeme, jak se na lopatu sedá, že jo, a no. tady máte z pětku nebo kolikátka bylo zde v době, no tak hele, Jo, v pohodě, dobrý, tady se ukažte. A, a, jak to dopadlo, říkám, ty jo, pecka. To bylo jako měřítko. Hmm. Jo, to je, je to stejné, jako když prostě máš, trénuješ, uh, nebo lidi u tebe trénují a máš skupinu lidí, jo, skupinu zápasníků, teď oni trénují, že jo, a teď prostě ti jednoho dne za toho přijde, se slzama fotí a říká, ty, mi připadá, že prostě se vůbec nezlepšuju. Jo, vůbec jako, ano, to je fakt jednoduchá věc, jo? to je prostě to, že jste tým a všichni společně trénujete a všichni společně se zdokonalujete, tedy jdete nahoru. A nejlepší, co je, je občas vždycky věd nikam na sparingy hmm. a ty kluci potom se vrátí a řeknou: ty lidi, kteří mě prostě byli na tréninku kdysi, tak já jsem si tam sněd vytřel podlahu úplně z prstem no a se říkám: Tak vidíš. To není o tom, že ty se tvůj pocit, že se nezlepšuješ, ty to nevnímáš, protože jsi každý den v procesu, každý den se tam se svýma sparring partnerama, se svýma kamarádama, trénujete, zdokonalujete se a všichni jdete nahoru společně. A tady máš to měřítko. Tady máš to měřítko a oni potom, no ty úplně jako nadšení, že jo, a pak zase jiskra do tréninku všechno a postupně tomu jakoby tak věří, víš. Hmm. Takže. Um, je to, je to, potom spojitost vlastně tady s tím, s tím trenérstvím, jo, že ty tady kluci tady trénují, teď se vyvíjí, že zdokonalují, říkáš si ty jo, ale ty metody je to správně, jako jo, prostě snažíš se najít nové díry, nějaký nové směry, nové cesty, zapojovat nějaké uh, nějaký prvky, které prostě tě napadnou do tréninku. No a zase v tom zápase prostě se ukáže, že, to, že ta cesta je, ano, ta je správná. Jak moc důležitý je trenér? Um, že Tyson říkal, že jako trenér je důležitější než zápasník, to si myslím, že se nedá takhle říct, ale, ale myslím si, že hodně lidí podceňují ten vliv toho trenéra. Jak, jaká je ta dynamika mezi tím, že mezi tím fighterem a tím trenérem? Co co tam jako je? Co, co, to, co, to, je, protože já si nemyslím, že to někdo jako chápe. Mě by to strašně zajímalo, Ale, co tam vzniká. Zase, jako. jo, narazil jsem za, na, za tu svoji kariéru na hromadu jakoby zápasníků, ať už jakoby vlastním džimu nebo v cizích džimech a pozoruješ to. Jo. A prostě pokud některý ty kluci jako začnou, dojdou do nějakého vrcholu, nějakého bodu a cítí se jako být neohrožení, že jo? Hmm. A najednou prostě uh, v, jim buď to přepne v hlavě, nebo jim někdo něco našeptá, že jako, hele, ty, vole, ty, tady prostě se dřeš a teď prostě teď od zápasíš a odezdáš tady trenérovi nějakou provizi a gymu a to. Ty vole, ty to jeď na sebe všechno. Jo, jo, Jezdí si tady a teď on si to dá dohromady, že jo? že jako, jo. ty vole, no, já mu odezdám tolik, já budu jim o tolik víc. Hmm? A já si to vlastně můžu řešit sám, protože už všechno vím. A nikoho nepotřebuju. Nikoho nepotřebuju, já to všechno poradím sám. Tam si zavolám, tam si zajdu na trénink, tam si zajdu na sparring, tam si zajdu na trénink. Všechno, všechno umím, znám. Ty, jo, ty kluci po nich potom neštěkla ani pes, jí to byla cesta. Ty kluci, některý jakoby se vrátili zpátky do těch džimů, jak si skurvili to jméno, prostě hmm. tím, že šli dolů, že prostě neměli to vedení, ten nadhled a odstup. A vrátili se zpátky k těm trenérům, nebo to je jedno, jestli se vrátili k tomu trenérovinu do jiného gymu, ale dostali to vedení a ten nadhled, tak zase prostě na, na, začali budovat to své jméno správně, jo. A to stejně platili ale o trenérství. Hmm. Protože hele, já jsem neskutečně jako vděčný za ty výjezdy, protože ty tréninkové výjezdy, které jsou tak přijedu do gymu a to není o tom, že si konečně odpočnu a teď tam chrápeš a dáš si snídaní a, a pojedeš si na nějaké vejle do lesa nebo něco. To je prostě o tom, že já přijedu a okamžitě sledu, jak to funguje v tom gymu, jakou mají tam hierarchii, jak, jakou mají organizaci, jak fungují tréninky a, a nasáváš ty nové metody a nasáváš prostě samotný ty lidi jejich přístupy, jak, jak, se chovají v týmu, jak se chovají hmm. individuálně. prostě to ne, jako pro mě to úplně neskutečně obohacující tady tohle. A vždycky se vrátíš jako upravený. To je stejné, jak ten zápasník, když jede na sparring, jestli hmm. změřit síly v jiném gymu, tak já vlastně si vyjíždím takhle do jiných gymů. Jasně. Máš A... svůj trénink. Jakoby na svůj trénink, ale sám, jakoby, tam to není o, tý, o tom fyzickém tréninku, jasný, ale jasný. to o tom mentálním a o tom, mít ten odstup, mít, Nechá se srovnat prostě. Jasný, ale protože ty teď máš ten pohled úplně ten, co ten fighter nikdy nemůže mít. Že? Ano. On je prostě v zóně, on je v boji, a ty sleduješ všechno okolo. A on nemá absolutně se k tomu jak dostat. Proto si myslím, že ta dynamika, jo, ten trenér... k tomu trenérovi, jasně ještě. No jo. je strašně důležitá, ano. víš. Jo, hele, je tam ten trenér, ale uh, já to můžu říkat jako ze svého pohledu jako trenéra, ale říkám to obecně, protože bez toho trenéra, jako ty zápasníci, uh, je málo zápasníků, který bez trenéra něco by dokázali. Tam je potřeba opravdu ten trenér uh, jako za jako zástupný prvek, který toho zápasníka opravdu drží nad vodou mm. a směruje ho tím správným směrem. Jo, a musíš s každým pracovat individuálně. Někdo potřebuje tohle, někdo potřebuje tohle, někdo nepotřebuje skoro nic, ale potřebuje jenom prostě facku a, a smejkat. Někdo potřebuje přísnější ruku, tak prostě mm. bič do ruky, že jo, protože to fakt vyžaduje. Na někoho se prostě nemůže rozeřvat, protože se rozbrečí a urazí. Jo, každý, každý zápasník má svůj vlastní jakoby, přístup a, a, musíš přijít na to, co tomu zápasníkovi vyhovuje a, a, a postarat se vlastně o to, aby ten zápasník dostal to maximum od toho trenéra. Hmm. A ten trenér opravdu je, je, nezastupitelný prostě prvek. A za mě jako z historického z historických zkušenosti Uh, kdokoliv prostě se vykašlal na tým nebo na svého trenéra uh, a, zkouší tak nějak jako poletovat, takže si to bude dělat sám líp, tak uh, to je cesta, cesta do pekel. byl tohle i případ McGregora, že on tam vystřídal toho svého vlastně původního trenéra, a pak za někoho Jonah John Já nevím, jak se jmenoval, ale vím, že vlastně, jak byl Kabib a to, tak na Kabiba už se myslím připravoval s někým jiným. Ty jo, teď si nejsem jistý, jo. John Kavanagh Taky teď čtu od něho ten, ten životopis no, hmm. no, o tom eh, eh, SBG Ireland, tak eh, je to zajímavý, Je to zajímavý, ale ještě se nedostal jakoby nakonec, jak, to, jak, je to, jak je to s tím McGregorem, teď bych fakecal, jestli on se připravoval s někým jiným nebo nepřipravoval. A tam u něj to bude hrát obrovskou roli prostě i, i ten vzestup té slávy no, a jo, no. brutální přísun peněz. Hmm. Jo, a vím si, že prostě, je to, je to klučina, který tam byl z chudých poměrů v, v Dublinu a, a najednou prostě dostane tady tohle, jakože to, to s tím se opravdu s tím, a jakoby silní, chytří lidé, prostě si že máš, já nevím, 600 milionů dolarů, jen tak 100 milionů dolarů za zápas a teď to je úplně částky a teď si hmm. najednou si uvědomíš, že můžeš všechno jako těžko by se s tím jako většina lidí srovnávala tady s, tímhle, s tím s hmm, Ale myslím že i ten element toho, že vlastně jdeš s někým úplně od začátku, co tě zná a pak dostaneš novýho trenéra. Ano. Najdeš je. si novýho excelentní reference, všecko a najednou si říkáš, nebo prostě on to vědomě jakoby udělal, že ho to asi posune jako dál. Já nevím teďka, i kdyby to nebylo jako stoprocentně pravda, ale něco takového tam bylo, protože vím, že kaby to zmiňoval, že co se stane, když vlastně vyměníš svůj tréninkový ensemble, který tě dostane na vrchol za někoho, Jakoby úplně jinýho, protože Khabib, že od začátku měl vlastně toho svého tátu a to všecko. A že najednou dostaneš člověka. On má sice jako třeba skvělé reference, ale prostě tě nezná. Nezná tu cestu. Přesně tak, jako je to, je to, hele, to je přesně ta hloubka, jo, tady to, to je o tom, že, já jsem o tom nedávno přemýšlel, jo, že kdyby teď přišla přišel prostě nějaká nabídka od nějakého týmu, ale pojď tady trénovat třeba, nevím, Adesanyu. Jo, jako to se nestane, jo, ale kdyby to přišlo, je to přesně ten model. Ty já bych zvažoval, jestli bych řekl vůbec ano. Jo, hmm. Jestli vůbec jako říct jo, protože toho člověka neznáš, nevíš, jestli si budete sedět, jestli poslouchá, jestli je koučovatelný. John Jones. No, ty vole. Jo, jestli je koučovatelný, není koučovatelný, hmm. jestli poslouchá, neposlouchá, jestli tě vůbec jako ty tvoje metody přijme, nepřijme, prostě ty můžeš mít nějakou historii prostě s tím, protože s Jiřím jsme se vyvíjeli neustále, jo? tam prostě jsme spolu od začátku, prošli jsme si prostě spoustu, spoustu situacema, jo? pozitivní, negativní, prostě je tam toho strašně moc a známe se, a víme prostě, Úplně přesně, co každý má co dělat. A víme, známe se tak dokonale, že prostě stačí opravdu jenom se podívat mm. a víš. Jo, a teď si vem, že ty během toho zápasu, no, během té krátké doby, máš se navázat tady s tím zápasníkem. A máš mu fundovaně prostě poradit a říct mu nějaký hesla v té pauze, a ten člověk by třeba vůbec nevěděl, o co jde. Mm. Jo. Mm. Tam. jo A to, je, to jsou prostě věci. Že tady tohle si ty, ty zápasníci třeba neuvědomují, jo? to je tam ten vztah toho trenéra s tím zápasníkem uh, musí být uh, dlouhodobý a, a hlubší, jo? to je hmm. prostě… Protože jako když, jde, když jde, protože jo, ten poslední zápas, pět kol, ty vole jako tam už asi šlo fakt jako do hodně tuhýho, že, že jako si myslím, že Jirka, nebo i ty jsi to vlastně zmiňoval, že byl ve stavu, kdy ho jako už dlouho neviděl, takhle jako třeba v takové jako pokročilé fázi jako vyčerpání, protože brutálně těžký zápas. Mm. A teďka si vím, že on by tam měl v rohu někoho, kdo mu jako perfektně rozumí. Tak podle mě tohle i může jako rozhodnout ten zápas, že jo? Ano. Protože prostě on tam nemá ten support, nemá tam to oko, se může jako být trochu psychicky opřít, protože tam už to pak musí být. On byl taky vyčerpaný úplně, že jo? jako ta psychická, takový to, že tam vlastně se s ním, ty já nechci e, jako chodit do nějakých tyhle EZO věcí, ale myslím, že tohle je, jako je důležitý a že to možná jakoby, taky zahrál, no, protože jsem slyšel takový to ale mý opičáren nebo něco, protože ono tam že ho zaznělo v, jo. v, té češtině, tak prostě ten tvůj dialog, a, vy, a ona jí jo, jo, prostě bylo vidět, že to je něco, co vy, on prostě přesně věděl, ano. co to znamená, že ano. Od sebe. jo? jo, no. je to tak, jo, a prostě tam, Dívej se, ten boj je natolik složitý, že prostě v té pauze ty je těžký tomu zápasníkovi dát konkrétní, jako, nebo ne těžký, málo kdy se naskytne to, že mu dáš konkrétní radu, třeba, hele, dívej, sekni tam třeba zadní hák a, máš, a půjde k zemi. Jo, to prostě takhle nefunguje. Ten, ten zápasník přijde po pětiminutovém kole do, do, do rohu, než si sedne, než se sklidní, než vůbec jako pojme to, že je pauza, že by měl něco střebávat nějaké informace, tak to trvá třeba 10-15 sekund, než on začne opravdu se sklidňovat. Teď ti mu musíš dát nějaké instrukce, nějaké rady, postarat se o něj, má za tuli ruce, mu musíš promasírovat, hmm. dát mu napít vody a to musí být nějaký, nějaký postup. No a teď musíš na něm zapracovat tak, aby do toho kola do toho dalšího kola nastoupil čerstvej s jasnou vizí, co má dělat, aby nedělal ty chyby v tom, z toho kola předchozího. A oni máš na to 50 sekund. S tím, že pípne konec kola, hmm. teď, než se dostanou bez na židličku, tak je jakých 5-10 sekund, teď, než se vydýchá, dát mu nějaký smysluplný rady, a hlavně on je, on je zakyselený, zahlcený, a nemůžeš mu dát 10 rad. Hmm. Musíš udělat dvě, prostě. tři stěžejní rady a najednou ti pípnout. Jo? A do toho je tam ještě katmen, který mu spravuje tady tohle, jo? ten kat ten třeba, no, no, no. který se o něho stará, tak ti tam zavazí, že jo? teď se ti dr drápe tady v tom roztrženém, tak ten vnímá zase, co to dělá, že jo? bude to týc, nebude to týc, vnímáte, tě, nevnímáte, tě, je potřeba ho zaujmout, je potřeba mu, potřeba mu říct si správně rady a najednou pim, kaučíš z aut, a ty musíš zase jít ven, hmm. jo, 50 sekund, a 10 sekund na to než začne kolo, jo. prostě, 50 sekund máš na to aby, to, aby jsi dal toho zápasníka dohromady, jo, hmm. to je, a ono to, pokud toho člověka neznáš, jako, dohloubky, a nevíš, nebo nemáš takový ty hesla, jo, bez těch opičáren, prostě, tak to je jednoduchý, že jo, prostě, on tam začal dělat, začal si až moc věřit, začal dělat věci, které prostě, si může dovolit třeba na nějakého začátečníka, jo? nebo na, na nějakého pokročilejšího, ale ne na tešeru, Protože tam se mu to, to může vymstít. A díky těm, těm a opičárnám, tím... no ale díky tady tomuhle prostě přišly ty krizové momenty, hmm. jo? a tím se dalo vyvarovat, kdyby prostě šel, kdyby to trošku ořezal, ten výkon. Jo, ale to, hele, dívej, je to vývoj prostě zase, jo. Ne, to jo, Prostě ale... to bylo v tom zápase, je, je, to, je to super, že to prostě jako dělal, než aby tam byl připosraný a neudělal nic. Zde je to ta lepší varianta. Tak ale toho. hlavně on jich jako, jo, dělal nějaký, ale když, si, když to se rovná s tím, jak začínal nebo to, tak on byl totálně neřízená střela, no. jo? Hele, to přesně vys, zápas s Brandonem Helsí, co byl v Rizinu. Hmm. Trénovali jsme prostě pohyb, nedostat, aby se mu nedostal na tělo, protože on nemá box, neměl boxing. Jediný, co měl, byl wrestler, který prostě jde na tělo okamžitě uh, a jede ten silový, těžký boj, který tě vyčerpá. Tak jsme celou dobu na něho trénovali, aby se nedostal na tělo, pohyb, všechno. A první, co, tak se dostane na zem, ty a stráví tam půlku kola tam stráví tím, že se brání škrcení. Prostě, jo. A to bylo už na to, že jsem se myslel, že prostě tam zakape, jako v tom, mm. <laughs> že se to skončí prostě ten zápas a se to nějakým způsobem dostal. Ale jako, a to samé bylo třeba s tím, že jo, s, uh, s jo, jo, jo. taky ty wrestler, tou... sluníčko takový. Jo. Tak taky prostě jo, na dálku, nemá mm. moc boxing, je, je takový špalek prostě silovej ne, nesmí tě ne, ty vole, prostě zase, bum to, a ještě si tam na té zemi, že jo, odkryj a hej, dej mi loket, ty jo, ukáž, jaký máš tvrdý loket, no, kam, ty jo, proč to děláš, tohle, to prostě. To já bude... to on se tím nějak, ty vole, Jo, nebo... hecuje, jo? Jejíce, to je, zase to je ono, jo, to je to, že on chce zjistit, jako, kam až může no, zajít. To je psychický boj nějaký, ne? Jo, a to je ono, jo, to, zase jsme na začátku, On netouží potom fejmu, Jo, hmm. na to, to, to je prostě úplně typické slovo, které tady zaznělo od těch mladých zápasníků pořád. Já chci fame a peníze. Jo, On netouží po fameu a po penězích. To je prostě vedlejší produkt, který prostě jsme se museli naučit nějakým způsobem střebávat a nějakým způsobem uh, neužívat, ale prostě nějakým způsobem akceptovat. A on touží potom po té dokonalosti toho boje a po té cestě toho být nejlepší sportovec a nejlepší bojovník. A to je ten rozdíl. Hmm. Jo, Někdo prostě... Uh, jsme v jedné organizaci a teď druhá organizace najednou se tady vynoří Jo, ne, nechci jako úplně teď tady poukazovat na nějaké organizace u nás nebo ve světě. Prostě příklad. Jo. Tak e, máš organizaci, která něco buduje, staví a, a máš nějaký sportovní hodnoty, pak se objeví druhá organizace, která prostě najednou věde s tím, že zaplatí zápasníka třikrát tolik. Jo. A ty, oh, ty vole, třikrát tolik, no tak za to mám. To je ten můj vysněný golf, který si můžu koupit třeba. Jo, tak jdeme tam. Jo, a říkám, hele, jako proč? No platí tam víc. No ale jako kde je, ten, kde je, ta, kde je ta, sportovní hodnota toho? Mm. Jo, když prostě se rozdávají pásek na běžícím páse, zase na nic nepoukazují. Jo. Je spoustu organizací tady, ať už tajským boxu, v boxu, v MMA, že prostě máš najednou, že hele, máš tady zápasníka, on není si se v žebříčku, je dobrý, půjde o titul, tak ho šoupneme do tabulky někam, prostě před někoho, aby, se mohlo, aby to nebylo tak blbě a mohli příští zápas můžit o titul. Tyjo, ta sportovní hodnota je nulová. Jako. Ne, jako to, ale zase, že jo, nebo asi vím, kam míříš, ale to UFC není, že jo, na to. Tam podle mě si fakt hodně dobře vydělá jenom pár lidí. Na druhou stranu je to masivní jako prostředek pro to vlastně získat, že ho rostou ti účty na sociálních sítích a podobně a z toho se dají vydělat peníze. Ano, jo, hele, to bylo přesně přesně no. to případ toho, kdy vlastně UFC zavedlo ty uh, oblečky od Rybuku. Hmm. To setkalo se s nevolí, že jo, a Brazilci hlavně, protože oni uh, peníze ze zápasu měli jako, neměli to jako svoji obživu, měli to jako bonus a jejich hlavní obživa byla uh, za reklamu. Jo, Kdy vlastně on na těch trenkách no, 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 nosil no. sponzory, za to dostával peníze, a to, byly ten, to byl ten hlavní příjem. A ty peníze z toho zápasu byly jako prostě to byl jako bonus. Hmm. Jo, a, a setkalo se to fakt jako z nevolí, že tam ta plachta nemohla být, nemohly být, nemohly být trenky, jo, popsané, nebo nástupoví dresy, nemohli tam i svoje partnery. Takže a sociální sítě v té době taky jako úplně ještě vlastně. nebyly na takovém no, rozvoji, no. jak je to teď. Jo? Dneska je, ty jo, máš sledovanost a, a jsi influencer, prostě dostáváš neskutečně peníze za, za sociální sítě. Jo? Hmm. Takže uh, je to. Uh, ten hlavní výdělek vlastně v té době byl tady z těchto partnerů. Jo? Takže hmm. um, No teď je to teď je to všechno jiný, ale ta kvalita v UFC přece jenom je. Já si myslím, že by se dalo říct, že je nejlepší na světě jako těch zápasů. Je to, Tam ano je to vlastně je to ty zápasy jsou kvalitní. Hele rozhodně jako stoprocentně. Uh, jako to UFC prostě je všichni chtějí v UFC hmm. je, to, je to ať jako chceš, nebo nechceš, jo, ať to máš rád, nebo nemáš rád, tak uh, je to. UFC je to vlastně nejvyšší liga, která tady v MMA hmm. je. Jsou tam prostě potenciál nejlepších zápasů, nejlepších bojovníků, nejlepších protivníků. Ne úplně nejlepší peníze, ale zase dostaneš obrovskou, protože oni jsou mediální společnost ano. prakticky. Re to reklamní mediální společnost. To co oni jsou schopni udělat kolem toho všeho jako za humbuk je. Hele, to, to je brutální. To je jako, prostě To šlape jako. jak hodinky. Já vím si, hmm. že že máš v podstatě, skoro každý týden máš někde nějaký turnaj po celém světě. Hmm, ty vole. Jo, to, to, máš, to není jako úplně sranda uh, věnovat, se, věnovat se zápasníkům, jakože natáčení, stříhání videí. Uh, sociální sítě, teď se věnovat tomu jednomu gala večeru a následně jako přecházet na druhý, upoutávat na třetí, jo, dělat upoutávky, to prostě, hele, to je takový kolo to, že to, já se nekážu ani představit, jak to, jak to prostě může fungovat. Masivní jako management, no, jako mm -hmm. organizace těch lidí tam, šikovní lidi prostě. Přesně, to je, ale vem si jenom opravdu to vážení, jak bylo, jo, když to vem z našeho pohledu, Hmm. jak teď byl titulový zápas, co všechno jsme museli jako podstoupit, nebo co všechno po nás si chtělo a čím nás zahlcovalo. Potom vlastně různý stare focení, rozhovory, všechno na tom hotelu, co, to je hotel, prostě na, na tom je všechno připravený, tam jdeš do jedné místnosti, rozhovor, tohle focení, stare teď Máš oficiální vážení, že jo, to je taky obrovská show, to je galavečer pomalu, to, to veřejné hmm. vážení. jo, Já to vši, vši, a Všichni jsou pryč a máš tam zase další rozhovory, uh, druhý den tam potom máš klec, že jo, tak je to prostě. Hele, to je neskutečný. Hmm. Jo, do toho máš řidiče, máš prostě. Uh, to, vezmeš, to... Si, vezmeš si z toho nějakou inspiraci ty, jakože plánuješ ještě zpátky organizovat něco takového? Ale výužný, ty měl... už mi, se, no. ta doba se fakt posunula tak, že pokud chceš uh, organizovat nějaký smysluplný turnaj, nechci, nechci říkat jakoby konkurenci, nebo nebo uh, ne, že být, ne, být, nejlepší to ne, ale pokud chceš organizovat turnaj, který se nemusí stydět, který prostě fakt děláš poctivě a dě, nejenom jenom proto, abys udělal nějaký turnaj, tak už je to vlastně o týmu lidí, který musí někdo hmm. manažovat a je to o daleko více penězích, než to bylo za, za těch našich dob, jakoby, no, v našich dob, no. hmm. jo, že tam, to bylo víc na punk udělané. Nebyl, nebyl k tomu takový tým kameramanů, stříhačů a různý rozhovory. a, a jo, Prostě. Já jsem se zatím nedámo zamýšlel, víš, jako že... tak kopíroval to Oktagon kompletně. Ale koncert. jako jasně, ale já si pamatuju na začátky OKTAGONu no. a opravdu jsme byli u toho zrodu kdy prostě jsme se o tom bavili a kdy prostě Palo Neruda přišel s tím, že chce dělat nějakou reality show na o Jako jsme si klepali na čelo a říkám, Palo, vůbec to, co nemá šanci jako na úspěch tady tohle. a že tomu věří a to jako hele, prostě za něma je obrovská práce a obrovské kus cesty. Hmm. Jo, a to, to, jim nikdo nevezme. A pak přišla pandemie, že jo? Já jako, já jako organizátor, Kdybych měl v pandemii něco organizovat, tak prostě řeknu ne, jako, sorry, ale prostě počkáme, až se to rozvolní a, a, a už, už jako partnerům, sponzorům, že ho všemu a navíc příjmu ze stupního. Oni stejně do toho šli a, a udělali to ještě častěji. Hmm. Jo, ale ty peníze zůstaly stejný, prostě ty odměny za zápasy. Mm. Náje pro nájem haly zůstal stejný, pro nájem klece zůstal stejný, rozhodčí zůstaly zaplaceno stejně, náklady prostě zůstaly stejný. Jo, takže to si málo které, málo, málo dost to uvědomuje tady tohle, ale prostě to byl, jsou obrovský rizika, do kterých prostě ty kluci šli a a, a proto jsou asi tam, kde jsou teď. Mm. Jo, jo, jako je to Jo, a ve vztahu potom k tomu ten Fusion, jako, hele, mrzí mě to, že to prostě nemůžu dělat, protože mě to strašně bavilo. Byla to... byla to jsi byl úplně vyčerpaný, tyjo, tyjo, to. to, No, tak vem si, že vlastně to organizuješ sám. Máš má pod sebou lidi. Crazy, jako. Jo, teď no. prostě... Uh, a ještě seš trenér, že jo. Já jsem měl třeba, nevím, šest zápasníků, no, no, tak no. musíš odkaučovat, musíš jim udělat tapy, protože ještě nebyli katmení, že jo. Tak musíš jim udělat tapy, rozlapovat je, schodit chodit s nimi do rohu a teď prostě ti volají, já nevím, se to začíná a máš druhý zápas, ale teď tam tapuješ ty kluky a volají ti z kasy, že prostě... Děláme drobný. <laughs> <laughs> no, tak prostě si vypěnal telefon a nechal hmm. si do osudu. Tam, kdyby se něco posralo, prostě. Hmm. Tak bylo po, po večeru. Hmm. A kde se v tobě vzal ten, kde se v tobe vzal ten hlad? Já nevím, máš to ty vody jak živá, tak nebo víš, že my máme, jako obzvlášť v Brně je málo lidí, co by se tak ty, posouvalo vpřed. Víš, ty máš spoustu zkušeností z, jako z, mnoha různých odvětví. A myslím, že si děláš i vlastní, že si dělal snad nějaký design, nebo i logo si snad děláš? Pro loga jsem si dělal, na to poslední už ne, to už dělal profík. Jo. Ale vlastně všechno jsem si od začátku dělal no. sám, webovky, grafiku, všechno prostě, jo. Kde se to v to vybere? Ale ne jako ne jako je to hele, je to tak, že uh, vlastně já jsem byl v Praze uh, nějakou dobu uh, pracovat, trénovat a pak jsem se vrátil naspět. Jo, a uh, chtěl jsem, chtěl jsem pokračovat v bojových sportech, protože mě fakt, mě to baví hodně. Naplňuje tě to a uh, vlastně vrátil jsem se ke Karlovi, uh, protože Karel byl tady jediný oddíl. Mm -hmm. uh, a hlavně byl to můj první trenér, že mám To byla Arena nebo Ne, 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 moje tady Brno. Jo, moje. Karel Kaiser. U něj jsem začínal. Pak jsem odešel do Prahy, pak jsem se vrátil do Brna uh, vlastně zpátky. A dokončoval jsem tam u něj nějakou zápasnickou kariéru. A potom jsme se bavili tak, jako že uh, Karel říkal, jestli bych nechtěl, nechtěl pokračovat uh, jako trenér tam u něj, jim, že on měl uh, rozdílný přístup uh, k tomu k tajskému boxu. Já jsem mm -hmm. on v, uh, vyznával víc cestu takové k jedničky víc boxu, že jo? víc uh, méně loktů, nebo bez loktů, že jo? méně klinčů, ale prostě bomby rukama, Typická K1, já jsem byl spíš ten ortodoxní tajec, takže hodně lokty, kolena, hodně prostě práce, je to trošku rozdílný to. přístup. Jo. Jo, jo, jo. A uh, nějak mě to prostě uh, evochovalo myšlenku, že by třeba časem z toho mohl být uh, problém, že ta sebe realizace a, a to předání toho, co hmm. vlastně ty celou dobu dělal, trénoval, takže jsme se potom třeba setkali s nepochopením, tak jsem se mu omluvil, řekl jsem mu prostě, že to chci dělat po svým. A vznikl A vznikl že... uh -huh. začátky jako nebyly jednoduchý, že jo, protože v podstatě v té době tady byla dominantní Karel z Brno, že jo. byl tady ty gala večery, uh, který organizoval Milkov na Bobby. Uh -huh. jo, takže to byl, to byl ten hype a tam prostě byly klacky pod nohy, jakože. Uh -huh. Nebo nebudu říkat všechno, co to, co bylo, ale, ale nějak to nebylo úplně jednoduché, ale o to víc mě to motivovalo. Jo? A prostě udělal jsem první, první gala jsem dělal, protože jsem se nechtěl spát do Boby, tak jsem to udělal na vodové. pak jsem si řekl, a proč by jako nemohl Boby? Hmm. Jo? Co Aha. do okolností tam skončili vlastně na Boby vlastnění těma Jugoslávcema, tak a převzal to vlastně majitel tak pak ta dohoda byla trošku jiná, lepší, že jo, a, a začalo to, že jo. Takže jsem i kolem sebe e, lidi, kteří by mě byli ochotní podpořit, co se týče financí, ale zase úplně jako, že by mě dali, ná, tady máš prostě igelitku peněz a udělej si gala večer, to nebylo, jo. Ono to hodně, hodně to vzalo, hodně to vzalo ze stupného a bylo to takový pana Vorel, hmm. e, jestli přijdou lidi, nepřijdou lidi, nepřijdou lidi, se v červených číslech přijdou lidi, tak něco vyděláš. A... Ale postupně se to tak reinvestovalo do gymu a tak, takže ten vývoj prostě byl. Ale je to, je to tak, že zažíváš těžké chvíle a nechceš to zdát. A vybudovalo to v tobě to, že to tvoje záp ty tvoje zápasy, nebo kde tam ti to sebevědomí ti asi se získalo tím, že jsi byl v tom ringu a že jo, ty jsi jel ta klasický tajský box, no. jo, což je jak jsi vždycky říkal, jako štípana. Je to jako, jako jo, MMA všechno, často, jo, ale když se díváš přece jenom na ty původní, nebo i teďka, jak jsou na YouTube nějaká ta One organizace, nebo jo, co? One FC, no. A tam jsou jako Muay Thai zápasy ještě. Hmm. ty jako jak to ty lidi jsou schopni vůbec vydržet? Ty ale může, a ty musíš si, to je to tak, no. To je, úplně neuvěřitelný, jako, to je. Jo. Ono, uh... MMA je trošku jiný, že jo? Ono pokud nejde no, fakt, se udíva, ale teď se to pohlo, teď, teď se to pohlo jakoby, úplně zase jiným směrem, ale dřív ten MMA zápasník šel z zápasu méně zdevastovaný, jak ten mm. tajec. Ano, ano. I když třeba měli větší rukavice tajci, tak šli, šli víc zdevastovaní z toho zápasu, než, než MMA ale vybudovalo se to tak, že prostě jak neustále zápasíš a prostě mm. chceš vyhrávat, Uh, tenkrát ti nedal nikdo nic zadarmo, jo? tenkrát nebyly, nebyly uh, skupiny pro začátečníky a zápasníky a pokročilí a hobíky a, a prostě byl jeden trénink a buď to chceš nebo nechceš, jo? Jako, buď to se tam budeš štípat s těma klukama, prostě, který tam byli jako už zápasníci a buď toto to vydržíš a překonáš to a dokážeš, že chceš nebo ne, nikdo se tě na nic neptal. Jako. Chceš, no, chceš nechceš, zjalej, jako ty si nechceš, že nemáš co dělat vůbec. Jako. Hmm. Že tam prostě v tobě, tam asi něco tam to nějak začalo. Že se začal jako v sobě nacházet takovou tu energii, schopnost. Jo, překonat překážky. Se, no, Dostat se prostě ze všeho a protože v tom zápase jako kolikrát nemůžeš, jako když prohráváš, to zabalit. Jo. Jako nejhorší pocit, co jsem, nebo jeden z nejhorších pocitů, co byl, je dáš všechno do prvního kola, Mm -hmm. fakt bomby, všechno, tempo, přijdeš mm -hmm. do rohu a ten ti řekne, hele, super, dobrý, jsi se rozpínkal a teď přidáme. <laughs> Fialový rty, prostě nemůžeš dejchat pomalu, mm -hmm. jo, a teď musíš sobě najít tu energii. Ty nebo jsi bitej, prostě máš rozkopaný nohy a nemůžeš to dát najevo. Mm -hmm. Nesmíš dát najevo prostě tu slabost, protože jak jsem potom pokračoval jako rozhočí, Což mě bavilo jako fakt fest, to bylo super, tak vidíš a vnímáš ty ty zápasníky. Tak jeden prostě ten zápasník má navrh, jako fakt bije, ale ten druhý furt se nějakým způsobem drží. Jo, přežije, hmm. pak v tom druhém kole se to lehce srovnává a najednou vidíš, jak ten, co, co byl bytej první kolo, najednou narůstá a teď se stane chyba u toho druhého zápasníka je třeba na, dá najevo jenom bolest. Yeah, yeah, yeah. Tohle. A teď mm -hmm. vidíš, jak ten druhý úplně vyskočí. Červeno, jede, ty a jede mm -hmm. prostě v sobě, najde tolik energie a tolik vole, sebevědomí, to je. že prostě toho druhého. A to je to, že ten druhý se zlomí. Mm -hmm. Tam se nesmíš nikdy zlomit. Nikdy se nesmíš zlomit. Mm -hmm. jo, ať se děje, co se děje. Prostě seš tam za sebe, nesmíš se nikdy zlomit. Teď ti proběhnou hlavou prostě veškeré věci, před ti hlavou. Že ty jo, máš v rohu trenéra, že jo, prostě který ti věnoval čas, máš uh, svoje jméno, dáváš šanci, jo, svůj, mm. svůj tvář, a prostě teď jde o to, jak se k tomu ty postavíš. Že si jako uděláš au, a prostě ne, jakože prostě deš. A to, to ti potom dává tu sílu, to potom nějak to jde už automaticky, čím víc zápasů, tak tím víc jako ty síly, tréninky, že jo, taky těžké tréninky a a pak prostě si to nechce vzdát, jako, protože ty něco buduješ, něco táhneš, nějakou káru, dá, dáváš to tady lidem, a tak se musíš s tím prostě poradit. Nejde říct, jako, ty vole, no tak teď to nevyšlo, a tak já si po roku odpočinu a založím jinou značku. Hmm. Jo, a zkusíme to teda trochu jinak. No. To nejde. To je prostě. jasný, toho to stát, jo. Ale je možné, že, že vlastně ten boj. Kdyby to měl srovnat jako s jakýmkoliv sportem, tak podle mě ten boj je něco takového, co, nevím, je takový jako ultimátní. Víš, že všechny ostatní sporty jsou vlastně trochu made-up, že jo. Jako upřímně nikdo nikdy neplaval tyhle v moři 10 kilometrů nějakým specifickým stylem, ale ten boj tady byl vždycky. Ty vždycky musel nějakým způsobem ať už se zvířatama, nebo prostě já nevím, s nějakýma kmenama, co ti tam chtěli, ty vole, něco jakoby udělat, vzít tvoje území a obsadit tvoje to, tak no. víš, že si ten boj fakt není něco, co máme prostě ultimátně v sobě a vlastně je to takový ten ultimátní mechanismus k tomu ze sebe vybudovat toho silného chlapa. Není to tak trochu? Jo, hele, uh, mám, prostě je to v sobě, je, máme to v sobě tady tohle a, a bohužel teď je to prostě potlačovaný všechno různýma názorama tady. Uh, OK, jako je to nový svět tohle, prostě děsím se, kdy přijde nějaká virtuální realita, to úplně jako... No ona už právě, že je, to je to, co jsi říkal, jak jede na tom, v tom McDonald's, že jo? Jo, já si, On prostě no, není ano. v realitě, ten člověk. Je v jiný realitě, OK. Ale zpátky tady, tady k tomuhle, jo, že... Uh, ale jsou, sporty jsou těžké, jo? Jako, že pokud chceš uspět, sporty jsou extrémní, prostě eh, kdekoliv, v atletice prostě musíš mít precizní výkon na tu, na tu dobu, na, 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 ten okamžik, jo? prostě musíš se soustředit. Já neříkám, že to je jo? jednodušší. Jo, ale jo. já se chci potom dostat k těm bojovým no. sportům, jo? že tam přece jenom tam se pereš vlastně sám se sebou a s tím, jako s tou koncentrací, když to tady, ještě uh, do tebe, proti tobe stojí někdo, kdo chce být lepší než ty. A, a aby ten člověk byl lepší než ty, tak tě musí prostě porazit. Hmm. Po, porazit tě uh, technikou, porazit tě uh, chytrostí, porazit tě sílou, kondicí. Jo? Prostě tam je strašně moc faktorů, který můžeš selhat. Hlavně on tě porazí takovým tím nejhorším způsobem, a to je, že on tě musí zneškodnit prakticky. Ano, no. On tě nezneškodní, že míček, víš, přeskočí něco nebo tak. Míček a on tě zneškodní. Dost, míček dostaneš do těla třeba. <laughs> jo, on tě prostě ne, zneškodní. To... jako. Jasně. Ty, že... Máš člověka prostě proti sobě, se kterým jako bojuješ. Hmm. A ten člověk je stejně připravený jak ty. Tam rozhoduje strašně hlava, rozhoduje strašně vnitřek. A je to... Ten, ten, boj je to fakt těžký. Jako. Jo, kdo to fakt nezažil, tak um, těžko se to chápe tady tohle. Hele, je to těžký, ale začít, se, začít může prakticky kdokoliv. Jako ono na ne, jako ty to máš, že, že je to odstupňovaný, že máš tam začátečníky, pokročilí, zápasníky. A můžeš, začít, můžeš tam začít chodit ty vole, na nějaký, nějaký kruhový trénink. Ano. A jako dívat se aspoň to tam je, a pak třeba, že jo. Protože podle mě, jako ti kluci přece jenom, když začnou něco takového dělat, tak mají pak nějakou aspoň základní schopnost se ubránit nebo ubránit já nevím, svoji holku nebo někoho. A najednou si myslím, že se vlastně z toho kluka stává jiný jako jiný člověk. Tak dřív byla na tohle vojna, že jo? Jenom no. že ta vojna úplně. Uhum. neplnila to, co by asi plnit měla, jo? prostě šikana a a tady takový to nic nedělání prostě nebylo, není úplně to, co by člověk měl vyžadovat od nějakého rozvoje, ale určitě vlastně jako sport je určitě jedna, jedna z, z možností, jak se člověk prostě může najít a jak v sobě může najít hmm. nějaké hodnoty, protože ať už chodíš ráno běhat, tak musíš mít nějakou pravidelnost, že jo, musíš překonávat sám sebe a ono tě to donutí prostě, jo, Nespokojíš se nikdy s tím, že si zaběhneš kolem baráku a ně, něco jsem si zaběhl. Vždycky je v tobě nějaký semínko toho, že chci něco víc ještě, chci se nějak překonat, hmm. jo, a to je i, i v tom, že jo? to je i pokud třeba podnikáš sám na sebe, tak ti taky nestačí prostě jenom nějak přežívat a uh, chceš, chceš něco víc. Jo, chceš něco, ať už vybudovat, nebo neže dokázat, ale prostě posunout se někam. Ten rozvoj, mm. ten posun. Proč máme tady každý rok nové iPhone, proč tady máme každý rok nový auta? Prostě je to, jasně, jedna věc je spojená s potřebou, a druhá věc je neustálý rozvoj. Když nám tady iPhone ze 4G prostě nějakým mobilním internetem může stačit úplně v pohodě. Proč potřebujeme 5G? Proč potřebujeme tady... Ah, hele, to je zase... A, hele, je to je, to, ten rozvoj, vývoj, posun a ta spirála se roztáčí strašně rychle. Ale jedna věc je ten externí nějaký, jak ví, že si pořídíš nějakou novou věc, a druhá věc je ten interní rozvoj, který podle mě to je jediná cesta, jak se dostat k nějaké uspokojitelné jako joyfulness v tvém životě je Právě skrz to, jak ty furt opakuješ to překonávání překážek a ty překážky musí být pro tebe nějak smysluplný. A ten sport je takový, to je prostě rol, že jo. To není takový to, že někoho já nevím porazíš v tom, že samozřejmě můžeš trénovat skrz hlavu, jo, ale, ale taková ta fyzická aktivita, víš, kdy ty jako pokoušíš, kde je ten tvůj limit a posouváš se dále něco, podle mě, co jako chybí, víš, obecně. Pojď se, já nevím, mě se strašně líbí, no, sleduju freestyle, motocross. No. Dřív prostě byly to jenom nějaký vipy a to, pak jo. někdo skočil první backflip, to říkal, ty to daleko, to nemůžou dotáhnout dál, že skáčou dvojty backflipy, frontflip se skáče, různý prostě pouští motorky a superman seat a takový, prostě to je, víš, že prostě to najednou jako dostává úplně jiný náboj a řekneš, ty oni nemůžou vymyslet už nic jiného. A další rok přijde frajer, který ti skočí, 360ku, backflip, ty ještě roztočený a buštěný a řídítka, nevím, co všechno, ty to prostě, teď jsem se díval monster trucky, jo, ty, ty obrovský auta. <laughs> teď to bylo jenom o tom, že přijel nějaký no, auto, že si. jo, a teď frajer jezdí po předních, po zadních, skáčou do vejšky, hmm. jo, dělají backflipy, s tím monster truckem frajer jede a udělal vům, backflip a spadne na kola. A, a spadne na zadní a jede po zadních třeba. Hmm. Říkáš si, jako kde jsme, jo, a, a to je to úplně typický tady ten rozvoj, vývoj. Hmm. A jenom se pojednce na to MMA, -ko, jak se posunulo. MMA -ko má na, za sebou neskutečnou evoluci, jo. Bylo to, dřív to byly nějaký, nějaký porovnávání prostě stylů v kleci, že jo, na tom se vybudovali jméno uh, Gracieovci s bjjkem že vlastně poráželi ty karaťáky a všechny, že smotali na zemi, že jo, tak prostě to bylo, hmm. potom vlastně, kdo chtěl dělat MMA, tak musel umět BJJ. -ko. Jo? Pak to přešlo v to, že byl prostě uh, tajský box uh, a BJJ, uh, a teď se to udělalo úplně do nějakého prostě dynamického sportu, kde to je nějaký dynamický, jednoduchý box s wrestlingem. Hmm. Dneska, dneska hmm. skoro ne nevidí, že by někdo někoho upáčil na nohu nebo, jo, jo. nebo páka na ruku. Jo, to, to vůbec teďko Dneska máš nejčastější je škrcení ze zadu, jo, jak už uškrtil mm -hmm. kloura. E, pak a je strašně moc vypínačů, jo, Alebo, Ale nohy, nebo nebo se... no, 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 jo, to okay. taky je úplně evoluce, úplně skutečná, jo. <laughs> jo, a do toho, do toho máš prostě uh, dynamickou práci, není to takový statičtější, máš dynamickou práci prostě na tom soupeři, máš uh, uh, ten soupeř už není tak jednoduše sestřelitelný, jak byl dřív. Hmm. Dneska už tě v malých rukavicích, to je neskutečná švestka jako v těch rukavicích, jo. A ty kluci inkasují údery, ale oni už umí absorbovat údery z těch malých rukavic. dělá tam hodně i to, jak ti natřou. Že to, ne, to ta vazelína ne? se natírá jenom kolem očí, takhle. Fakt. Je to kvůli, kvůli tomu, aby se zjemnila kůže a předcházelo mm. se nějakým Trvum. jako uh, nechtěným katům. Jo, jo. Jo, a když dostaneš jako tvrdý loket, tak to tomu jako ne, nezabráníš. Ale ne. takový těm nechtěným katům, protože to je nej, nejčastěji tady kolem, tak aby, aby uh, vlastně se předešlo tady těm nechtěným Takže když to nechtěným... prostě vpadne sem, sem, tak to je úplně. Jako, že jo, ale kuský. tak má, po první kole jsi spocený, jo. Hmm. Zase. Uh, máš že jo, prostě který nějak pracuje s tebou, ale vůbec nepočítá s tím, že v tom zápase máš rukavice a jsi opravdu jako spocený, že to do, chytnout toho člověka a dostat ho na zem je fakt těžký. Hmm. No to jo. takže kloužeš prostě to, to a v tom boji a v tom zahlcení a v tom všem prostě to, je to fakt hodně těžký tady tohle. Ale hmm. řešíte nějak s, s Jirkou nebo i, i ty třeba, jak řešíš jídlo? Je to něco, kam co prostě neřešíte, nebo, nebo on Hele, si to třeba dělá sám? Já jsem tady tohle z toho ořezal, protože zase uh, strava je prostě samostatný obor, který... Hmm jako do toho já rozhodně nemíním nějak hluboce fušovat. Sam, můžeš být někde po povrchu, že si pár informací, zajít si tady na akty a podívat se, který potraviny prostě nejeste před spaním a, a, a jste unavení z cukru, tak prostě vlastně můžeš být chytrák, že jo, ale děláš ze sebe akorát hlupáka. Protože nevíš tu podstatu a nejdeš do hloubky. Dneska opravdu ta výživa je úplně na někde jinde. Jo? Dřív, já jsem hubnul, tak jediný, co jsem znal, byla dieta Lenky Kořínkové, tyhle, kdy prostě si dala rýži s hráškem a, a, to zžral celý týden, jo, zhubnul si dvě kila, pak kilo si udělal na vodě, nebo zhubnul si dvě kila, dvě kila si udělal na vodě, když si schodil čtyři kila maximálně a shodil se 81 a v den zápasu si měl 73 kilo. A to prostě byl úspěch tady tohle. Jo. A vůbec se nepočítal s tím nějaká regenerace, nějaký bílkoviny a tyhle věci. A dneska ty kluci jako Teď, teď jsem viděl obrázek Pereira, který šel vlastně s tím Stricklandem naposledy. Teď. Mm -hmm. To je ten sparring partner Tešejry. Jo, jeho ne, jeho je. to ten z Glory, který to tam vystřeloval, vystřeloval z Glory a teď je v Femiku, uh, v UFC a vlastně porazil, vypnul Adesanyu. Je to jeho jako noční můra, je to ten soupeř. Oh. Uh, tak teď zápas se Stricklandem ukončilo KO. Tak on navážil v den, uh, 83,9. Nějakých, kolik, 184 liber nebo kolik. Mm -hmm. A v den zápasu, a teď se tam řeší, jestli to bylo v den zápasu nebo po, ještě den po zápase, no. měl 99 kilo. Cože? To je jak dlouho potom, co navážil těch 83,9? A, a, záleží na časovém posunu, který je. Myslím, že tady tohle bylo v Las Vegas, takže to bylo třeba 24 hodin po. 29, to je nějaký divný, ne? Kolik 15 mm, kg? To úplně není. 15 kilo? A, no. Tak se poje na Karlose, kolik schazuje, že jo? Já, žívo, to je. A co, jo. jak to nabral, vole 15 kg? Ale to je už že alchymie tohle. Mm -hmm. Jo, fakt, jakože. Uh, A je to vůbec dobrý, ty ho tolik víc uh, mít? Nebyl pomalej pak? No, pomalej, on, jako on nebyl, jo. No, tady jak ten Terejra ale... nebyl pomalej, jo. <laughs> A stalo se to třeba Andresovi Raškovi, teď na poslední štvaní, co byl s Brunclíkem, tak. Uh, schodil na 84 a samozřejmě potom se neudržel, rozjedl se pořádně a v tom zápas, ten zápas se úplně nepovedl, protože zase ho měl natrénovat navíc, ten zápas mohl skončit daleko, daleko, dřív a byl nějaký pomalejší takový mm -hmm. za, za, to, on měl 98 kilo že, jo, v zápase, prostě předspál <laughs> jasně, jasně. Jo, a pak funil ty jako lokomotiva. Mm. Jo, u Jiřího je to trošku jinak, on má 99 kg stabilně, a, v třeba v den zápasu má, naváží 93 a v den zápasu váží třeba 96 kg, 97 Takže je lehoučkej, jo, Lítá je, je. tam. Pro někoho výhoda, pro někoho nevýhoda. Jo. Záleží na stylu boje, ale uh, už, jsou, už teď objevují jakoby trendy neschazovat moc a, a spíš jako si držet takovou tu tréninkovou váhu a hmm. ne co největší, co největší, váhu. A to jídlo si řeší nějak sám a nějaký. Jo, Jiří si takhle, Jiří si řeší jídlo sám. Mm -hmm. a, ale on nemá problém, nikdy, nikdy, neměl problém s tím, že prostě by měl 115 a měl mít 93 a pak a nemohl to schodit. Jo. Vždycky jo, jo. ta váha se udělala a úplně jako s prstem v mm -hmm. že má to vyzkoušený a je to potřeba, aby to každý si to vyzkoušel tohle. Jo, je, má to vyzkoušený to, že prostě ta váha mu tady vyhovuje, tady tenhle stáž, že se fakt cítí lehkej, rychlej a o tom to jo, jo. je potom u něj. Jo, i ten jeho styl boje vlastně na začátku, nebo když já si pamatuju jeho první zápasy, tak byly úplně jiný. Byly to takový jako hodně bomby, takový hmm. heavy, ten styl a teď je daleko lehčí, hodně se pohybuje. Jo. Fakt jako je, je, je těžší ho trefit si myslím daleko než kdysi. Jo, jo. Jako ta, tam se právě objevili takový to kouzlo, co mu sedí, ne ta, ta, stálá práce, protože furt na někom pracuješ a furt jako bombíš a jedeš furt a jedeš pořád. No, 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 no. Ale že to je o tom, že on si ty momenty načítá, vyhledává, pak si pak do nich sekne. Mm -hmm. jo, a to je, to je zase ten dlouhodobý rozvoj, ty musíš to z toho člověka znát a pracovat na něm a najít to, to nejlepší z něj, tak aby mu to sedlo. Jo, takže když zmíníš trenéra, přijdeš, ten se na to podívá a řekne, jo, hele, dívej se, tady prostě funguje přední, zadní, budeš občas kopneš a bude to fungovat a prostě to sedět nebude. Mm -hmm. jo, ty, ty musíš to z toho kluka, toho zápasníka znát, musíš vědět, kam směřuješ. Uh, co je pro něj to nejlepší a na tom na tom pracovat a to pilovat. Protože hmm. Andrej Kalašník je uh, úplně jiný případ, zase tam jako chtít po něm trénink, co dělám s Jiřím, prostě bylo by to kontraproduktivní, tak na, k němu musíš přistupovat se trošku jinak. Jo, Je to prostě, že toho kluka musíš, bereš ho na lapy, musíš znát, musíš vědět, jaký má úder, uh, co, co je pro něj jako bonus nebo co, co. Jakou techniku prostě zdokonalit, co zlepšit a co tam vůbec nezařazovat? Mm, Andrej je ten 3-0 v OKTAGONu? nebo? Uh, Andrej Kalašník, uh, ne, tam prohrál ten poslední, poslední. S, s Britem. prohrál 3-1? No, Myslím, že jo, ano. 3 jo, jo. nebo 4-1. Ale to talent nejkluk, je talentovaný kluk, že? Ale je to on je sportovec. Tam mm. je výhoda to, že prostě on je sportovec a, a maká, samozřejmě. Uh, z toho zápasu chce nějaký jakby peníze třeba, ale úplně neřeší to, že dostane tolik nebo tolik. Jo. Prostě on hmm. chce zápasy, chce být dobrý a trénuje a prostě dělá to pro, pro ten sport. Hmm, co odlišuje? Co odlišuje ty kluky, co mají potenciál být nejlepší a pak všechny ostatní, našel si nějaký že tomuhle fakt věříš, že ty jo, věřil s, já nevím, u Jirky poznal jsi to nějak, nebo je to něco, co se dá poznat? Hele, poznat, můžeš mít nějaký indicie, ale vyloženě si říct, tenhle stojí za to, hmm. tomu se budu věnovat, to prostě nejde. Jo, tam v nejhorší, co je, tak je věk 15, 16, 17 let. To prostě ty kluci jsou třeba, měl jsem talentovaný kluky, prostě fakt jako, pohybově nadaný, stylově nadaný, všechno nechyběla jí mrvavost. a prostě pak ho nepřijde a řekne, proč nechodíš? No, ale já teď nějak to se mi nechce. A zjistí, že prostě má ženskou, hmm. že, jo, že hmm. prostě hmm. Ta, ta, ho nepouští na tréninky a teď tam spolu chodí za malíčky někde tady po Brně a, a řekne, že prostě, jsi normální, teď zahazuješ to talent. No, mě už to nějak nebavilo, víš. Hmm, a pak hmm. už je pozdě. A pak no, máš se. k lidi, kteří prostě řekneš makaj, smejkaj a prostě jsou takový normální kluci, sportují a, a v nějak tomu jako nevěnuješ pozornost, prostě bereš jako normální součást týmu a najednou s nimi jdeš na zápas a fréry ti ukáže úplně jiný prostě, jiný obzory a najednou pochopíš, že ale ten, tím něco je prostě, jo, hmm, že, hmm. že to je, je. Těžko se to takhle jako uh, ze startu posuzuje. A fakt jde o to, že těch kluků, co byli talentovaní a co měli prostě fakt pohyb, a víš všechno voko, a říkáš si, Tyjo, tomu se budu věnovat, tak se mu věnuješ a prostě a potom víš, mám taťkou práci. A... Hmm. Já Ale je to asi tak, že pak, když ho čeká, že když přijde nějaký větší challenge, nebo i challenge je vlastně asi uh, delší dobu to dělat, že ho vydržet do toho, nevysrat se na to. A... Ano hnedka, tak tam se vlastně pozná jestli teda tady ten na to má a nebo chce to vlastně. Asi to musí chtít, ne? Jirka to vždycky musel chtít, nebo... Jo, a jako byl blázen, prostě chtěl zápasit, že jo, hele, to, co... Teď vlastně slycháváš, jako, ale já kdybych měl podmínky, když má procházka, tak taky budu v UFC. To, to jsou hrozný hovna, ty vole. Jo, Ale jako to ten, nic, kluk, ty vole. ten kluk, když si vzpomínám na začátky, kdy mm. ten klub, to jsme tady spolu tvořili věci, a on bydlel někde tady v nějakým areálu, průmyslovým areálu, v nějakým prvním patře, v nějaký garsonce. Smrat u opis, prostě bordel, <laughs> že jo, ale jediné, co ho zajímalo, je do na trénink a trénovat. Mm. Jo, až, až byl fakt blázen, až jsme z toho, ne, že měli legraci, ale prostě až říkáš, ty prostě neblázní, jako proč tolik tréninku, ne, já musím a to, a, a hele, tak trošku aspoň jako bydli jako člověk nebo něco, ne, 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 a prostě mě začítají tady tohle a trénink a to, hmm. jo, hmm. takže uh, to tam bylo, jako. tohle jsi to tam měl ze začátku, když to vemu zpětně, jo, v té době tomu nevěnuješ tolik pozornosti, ale zpětně, když to vezmeš, tak uh, to tam měl, no a hmm. ale většinou ty ty zápasníci se rekrutují z, z jako z těch z těch kluků, který toho moc nemají, no. Jasně, protože mají touhu, že jo, se někam no. dostat. A, a ty kluci, který mají maximální support rodičů, že jo, hmm. a a, a je, jsou talentovaní, je to baví, jo, tak stejně potom je tam něco, co prostě ne jako nejsou, no mají ten, maj tu safety net, že mají tu, nedokáží, ne, nemají prostě nemaj to, to ten kruh, za který oni musí vystoupit, takový to do té nekomfortní zóny, hmm. tak oni ten, oni ten kruh mají obrovský, jo, oni nemusí v podstatě skoro nikdy vystoupit z té nekomfortní zóny mimo jakoby tréninku, že jo, ale i ten trénink se dá uh, jet na 110%, a dá se jet na 95 no. A ten rozdíl mezi tím 110 a 95 je by okem lajka nerozpoznatelný. Jo? Ale je strašně rozhodující v tom, jestli mm. člověk se posune dál nebo ne. Mm -hmm. jo? A uh, když potom děláš různé sparingy, různý, děláš trénink, to máme různé druhý tréninku, a některé ty tréninky před zápasama fakt nejsou jednoduché. A to je, že si, že třeba jsi zápasník a teď se na tobě točí uh, tři čerství kluci po minutě. Takže jede, jede minutu jeden, minutu druhý, minutu třetí. Mhm. Jo, a ty další dva mají prostě dvě minuty pauzu ale ty musíš smejkat pět minut prostě a jeden má úkol tě za každou cenu naházet a držet tě na zemi a ty prostě musíš stávat, ty se nesmí nechat hodit stávat. Pak přijde druhý, když jsi zakyselený, přebombený, uh, přijde druhý okamžitě, bez pauzy a jede prostě jenom box a jako fakt bomby. Tak ty musíš zase se rozpohybovat, zase musíš pracovat, ty musíš vidět, musíš myslet. Pak přijde třetí, který na to skočí ze zadu, je škrtit, jestli z toho škrcení musíš dostat. Já máš úkol prostě vstát. Za každou cenu musí vstát bez ohledu na cokoliv. A dostáváš ještě u toho bomby na Zemi. Jo, takže tam potom se pozná, že někdo prostě to nedojede, že někdo prostě třeba po těch dvou, třech, po třech minutách většinou udělá takovou jako ten krok zpátky. Ale někdo prostě naopak zařadí za, za dva. Jo, že prostě fakt ještě jako přidá, tak. Tam, to sobě, tam se láme chleba, ne? Kdy to sobě berou tady ty lidi, že pak jako přidá? To se jako nasere ten chlap, nebo? Najdeš v sobě prostě takový to, já přece to tady nevzdám. Jasný. Já ne, to přece ne, nezabalím. to vzdát. Mm. To, ty vole, bych já... dostají prostě, ja. to, to bych já nepřežil, kdybych to tady teď mm. kdybych udělal krok zpátky. To nejde. Já to chci vyhrát. Ty vole, hm. Mm. Ty vole, úplně se to představil, jaký <laughs> <laughs> to asi musí být. Vole. Jo, to je hrozný. To, vole, to, no. to si jako nedokáže podle mě skoro nikdo představit. Já si jenom pamatuju, jak my jsme s jsem tam byli, tak to byly úplně lehký sparingy, ale i ty vole, my jsme byli úplně mokří, vole, prostě. A to... A i teď, když to srovnám s crossfitem, jo, crossfit je brutální, jo, ale není tam takovej ten psychický tlak. Že nevíš, co ten druhý udělá a je tam vlastně i takový, takový to, ne, ohro, ale vždycky je tam nějaký level ohrožení, to jsou tolik levelů toho tlaku, že si myslím, že fakt by se dalo to označit za nějaký ultimátní sport, že když prostě v tomhle seš dobrý, tak se podle mě to je peak, jako human performance peak. Hmm. nějakého, že jak psychická, tak to a boj a všechno, že si říkám, hmm, respekt prostě těm, těm klukům, co do toho, co do toho jdou a, a že po, po právu, jako je kolem nich ten, ta aura toho a pak přijdou, víš, za Jirkou těch, já nevím, sedm nebo kolik tisíc lidí tam prostě přijde. To bylo krutý, no, To, to bylo ohromné. jo. Jsme nečekali, že tolik lidí já přijde. Já taky ne, tu jsme jeli... Víš, máš za sebou cel, celý ten let dlouhý, jedeš z Vídně, už se fakt těší, protože jsme byli měsíc pryč jedeš z té Vídně a prostě z letiště a teď už jako to, a hele, ještě vás tam čeká tohle. já už jsi domů, ty prostě, a už jako fakt zavřít dveře a prostě být doma. A jako, hele, já tam nejedu prostě. Ne, bude to dobrý, musíš, jo. Tak tam hmm. přijede a teď najdou jdeš tím Brnem, teď ty policajti tam rozhání ty lidi jako před tebou, mm, ty, a říkáš, počkej, jako, to je jako fakt? ty hmm. Teď na na ten svobodě, a když začne řvát tam a říká, že jo, úplně husí kůži, ne? říká, že počkej, tohle, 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 ne, tohle není možný. To... Jo, no, to si uvědomíš, ty vole, jaký level úspěchu. To, je, tam povedl, to no. fakt bylo jako brutální, jako tohle, hmm. to byl zážitek a prostě neskutečný. Navíc jako to je podpořený, my tam máme v týmu Tima, Tým, to je vlastně za tu společnost Paradigm, která vlastně zastupuje mm -hmm. Jiřího, co se týče co se týče jakoby sponzorů, co se týče třeba vyjednávání ještě lepších podmínek z UFC, tak tam máme týma, který se na stará, je to Australán, super klučina a on říkal, uh, měl nás na starosti, protože on chodí s, s McGregorem, chodí, teď byl s Adesanyou, tak mají v týmu prostě pod sebou, mají tady ty lidi uh, a uh, byl s náma, věnoval se nám v Singapuru a měl letět právě za Adesanyou na Fight Week, do, měl letět do L.A. domů a pak do, do Las Vegas za, za ním. Jo. On si přebukoval letenku, že letí s náma, že prostě tohle potřeba oslavit, <laughs> tak letěl s náma a um, on říkal, jako, že to, tohle jako nezažil, že tohle ještě nikdy nebylo, že on jako měl za má svou oslavy těch titulů, a tohle je jako fakt zatím jako nejvíc lidí, co kdy tady jako bylo na té na oslavě. No to jo. To jo. jo. A, a, já jsem chtěl ještě něco říct, mi to úplně z hlavy teď, co se týče tady jeho. Mm -hmm. Ale a, určitě jsme se bavili teď předtím, ještě než byl ten tým. já, jsem už jsem měl, ten příběh tady. <laughs> jo. Jo, a... mluvil s o mluvil s. O... O tom, že každý vlastně dostává, dostává někoho takového, jakože k sobě. Jo, to, a... to není tak, se na to vzpomenu. Jo, když tak, když, tak, když tak potom. Jo, a, nebo příště, že jo. Jo, a to, a jako hele, fakt to bylo příjemné. A um, jo, už vím, co jsem chtěl říct. On nám říkal vlastně, že jsme jediní, no první, kdo získal titul, kdo měl v rohu pouze dva trenéry na titulách můžeš mít čtyři, čtyři lidi v rohu. Uh -huh. Všechny týmy mají čtyři. A my jsme snad Výd, jakoby první tým, který získal titul a v rohu byli jenom dva trenéři. Uh -huh. Když si vlastně to spojíš, jo, že, jak jsem to říkal v tom, u toho u Novotňáka, vlastně já jsem tady, teď bydlím tady kousek od Brna, Jara taky se narodil někde tam v Troubsku, že jo? Jiří je tam někde z hostě radist, jo? Prostě, no, no, no. když to vidíš napsaný v tom vývozí hosté radice, prostě tak řekneš, hele, ale byli jste tam někdy, byli jste někdy tady v Kovalovicích, jo? Tak a teď si uvědomíš ještě, že vlastně takový, takový tři, tři týpci tady. Je to, je to A ještě do toho vlastně, tam potom třeba si uvědomíš, když přijdou ty lidi, a slyšíš ten hukot a všechno, tak vlastně si uvědomíš, jako že asi, asi nějaký kus práce je za náma, no. Je, ale jako pro to Česko, víš, celkově, ty lidi si to uvědomují, oni to Česko není vidět, že jo. A když najednou máš UFC, je tam i ta vlajka, která vlastně, víš, hmm. přece jenom no jasný, drží ten náro... národ a všichni si to jako berou jako za svý a teďka on tam bojuje pro tebe, tak ty lidi to řešej. Já taky, ty vole, já jsem úplně byl, to je infarktová záležitost, jako všecko. A to nevím ani, ani protože Jirku znám, znám tebe a, a ty vole, prostě těžko přes jako vůbec nagano, nebo jako jo, všecko, ale nevím. Tohle na mě jako i strašně působilo taky. A fakt jako chápu ty lidi, že žijou, víš, ten, žijou to story s klukem a s váma, s tebou nic nula, prostě žádnej Víš, nenarodil jsi se za zlatou vůžičkou, nebo co si říkal, ale prostě s ničím. A dostali jste se na ten pík, jako tady tohodle, to je prostě něco, co je strašně inspirativní pro lidi. Já jsem ten den třeba byl jako hrozně i produktivní a všechno, protože tě to prostě jo, jo. motivuje, víš? No a tohle je ta hodnota no. toho, co prostě by měl, nebo co mě, co mě naplňuje. Jo, jo, něco, něco, něco předat. Jo, vlastně, že Uh, žiješ svůj život, který tě už samotný naplňuje, jak jsme se o tom tady bavili, jo. nechodím do práce. Hmm. Já prostě žiju život. Mám život doma, mám život v tělocvičně, prostě žiju život, dělám věci, které mě baví, práce koníčkem, koníček prací, a já říkám, že nechodím do práce, prostě ne. Já prostě fakt si žiju život. A zapomeneš potom úplně na čas, Jo, když se, když, se, tě zeptají lidi, ty jo, hele, jsou svátky, budete mít otevřeno, jaký svátky? Jako. Prostě já buď to, buď to mám volno, buď to mám práci hotovo a mám volno, a nebo nemám práci hotovo a nemám volno. A jedno, jestli je 10 večer, nebo 7 ráno, anebo je víkend, anebo je svátek. Prostě tady jde o, tu, o, tu, o to, že prostě musíš ty věci udělat, no musíš, chceš ty věci udělat, protože je to tvoji součástí, a buď to jsou ty věci hotové, nebo nejsou hotové. Když nejsou hotové, tak se o ně musí postarat. Když jsou hotové, tak vymýšlí zase další, jak to hmm. posunout dál, jak prostě jít ty, ten challenge, jak se zdokonalovat. Jo, Nikdy nesmíš ustat na místě, musíš neustále prostě furt, i když je to těžký občas. nikdy je potřeba se zastavit a ro zastavit, rozlídnout se a prostě e, naslouchat. Lidem naslouchat okolí, naslouchat tomu, co se děje. Ale nejde se zastavit a říci jo, tak to je ten cíl, který jsem dosáhl. Hmm? A ty jo, teď už nemusím nic. To nejde. To prostě. no minimálně ne pro tebe. <laughs> no, ale ať už to spojíš s čímkoliv, jo, můžeš to spojit třeba s důchodovou reformou, prostě kdy víš, že nějakým způsobem tušíš, že prostě nechceš tady jako uh, jezdit, uh, mít jako národní sport, vyhledávat nejnižší cenu másla a vyžít no, prostě jasný. nějakým způsobem z důchodu. Být, být jako v tomhle směru neaktivní. Mně mm. jako, se prostě líbí uh, lidi, kteří prostě uh, už nemusí nic dělat, ale prostě jasný. furt něco dělají. Nemusí nic řešit prostě, no. Jo, ale furt něco dělají. Prostě, ne, ale tak jo. jako, what's the point, jo? Sedět a jako pobírat důchod, jako co umírat, ty vole. No. Čekat na to, až konečně ty vole umřu, protože mě to kurva nebaví. No přesně tak, to jo. Je hrozný, jako no. já tady budu strašit dlouho ještě, nebo chci tady strašit dlouho jo. a chci ale prostě dělat... Budeš něco dělat, že jo? Ano, jo, i to... Uh, hle mým ne snem, ale prostě takovou možností je prostě otevřít pobočku v Tajsku. Oh, Gym. Těch, k tomu se vůbec nedostali. budu se dát těch, kolo číslo dvě, to říkám vždycky, ale je strašně zajímá to, jak, že to tě vede, já si pamatuju, že buakáv a tady tak pro tebe inspirativní osobnosti a Tajsko a hmm. od tam a aj jako pochází tajsko ten tvůj mindset prostě ano. mě přijde, já myslím, že Vírkovi je to brutálně zakořeněný tohle taky. Oni přece jenom to tam berou trochu jinak, ne? Ja, berou, to, berou to jinak, ale prostě mě vyhovuje celkově jako to prostředí, to tajská jídlo, prostě všechno. Mě, mě jako Nejlepší vyho... jídlo tam, to je ale Vyhovuje vytvání. mi to strašně. A, a, a zase jo, je to spojení s tím vývojem, rozvojem, že teď v tuto chvíli třeba bych si mohl pořídit nějakou vilu v Tajsku a nechci říct, že nedělat nic. Jo, ale. Hmm. Když by na to přišlo, tak OK, nemusel bych možná dělat nic, ale já se představit. No, to představit. představit. Prostě bych zjistý. začal strašit někde kolem nějakého džimu, hmm. začal bych tam prostě se vometat a začal bych něco tvořit a dělat. prostě, jo. Nebo začal bych tam tyjo, v nějakou kavárnu si třeba udělat, nebo víš. A já prostě plánuju, no plánuju, mám to po sobě tak, že prostě já nechci jako skončit s tvorbou. No, Jak to chci furt jde, něco tvořit, jasný. furt něco dělat. 70 prostě starý dědek strašit někde na turnajích a prostě sekat to tam a, a, a <laughs> se. A a to, jo, prostě, to jo, takže jo. Tohle, tohle, a, a bavit se tím prostě. Hmm. Bavit se tím a, a, tomu vlastně, je to vzpadá to vlastně i do historie toho dětsámu a toho přistěhování do toho Brna, že vlastně ten začátek nebyl jednoduchý já prostě já jsem si jednoho dne řekl, no? A je to, jsou to i ty gala večery, že si prostě vytvořím svůj vlastní svět. Vytvořím si svůj vlastní svět a do toho prostě ty lidi, lidi, který k tomu mají patřit, tak přitáhneš, ale lidi, který ne, tak se automaticky sami jako hmm. vystrnadí ven, jo, protože něco nebude sedět. Ale jako ty lidi, kteří třeba odešli, jak já jim to nemám za zlý. Jo, někdo odešel, že ho to nebavilo, někdo prostě potřeboval jinou podporu, někdo potřeboval uh, Jinou pozornost, jo, tak ne, nemám ne, to, to je... za zlý, ale prostě zůstal teď tam lidi, který jako fakt vidí, že to tam prostě tiká, že to je super. Mm -hmm. A je to o tom, že vlastně jsem si vytvořil, nechtěně aniž bych to pojmenoval, ale jsem si vytvořil vlastní svět. jo, A to bylo jistě gala večerama, protože nějak, ty gala večery se nějak dělaly. Já jsem řekl, ty jo, tak já to udělám jinak. Já prostě půjdu a udělám to jinak. Jo, ze začátku to byla povinnost, protože uh, to byla nadstavba Jetsámu, že vlastně ty lidi z toho startovali tady na těch Fusionech Brně. Jo? že to měli prostě jasně daný, že chceš, startuješ. Jo? ale potom už to bylo tak, že chceš to dělat po každý jinak. Jo? chceš to trošku odlišit, ty gala večery. Každý gala večer chceš odlišit, udělat ho jinak a v tom je vlastně ten challenge a ten najít něco jiného, byl úspěšný gala jak prase, jo, úplně jako, že lidi nadšení a za chodili a, a co dál teď? kam to chceš až posunout? Říkám, hele, a proč to mě někam posouvat? A to udělám jinak zase. Teď hmm. Tak jsem vždycky hledal něco a pro mě to bylo jako strašná výzva na ten úspěšný gala večer udělat jinak a překonat ho zase jiným směrem. Hmm. Jo, a to samé platí prostě i pro, pro trénink, pro zápasníky a to sami platí prostě potom udělat si ten svůj vlastní svět a nemít ho stereotypní a nudný. Jo, no. Jo, na, v Americe to mají 9 to 5, že chodíš do práce od 9 do 5 a, a, je jedno, jestli tu práci máš nebo nemáš, ale prostě tam sedíš a čumíš a, a, a hlavně jako ty víš co, teplý místo v kanclu, Ať poměrně no, nic snach, moc nechce, a hlavně mě patne a pa, pa, cinkne každý měsíc a 15 na účet, já budu spokojený. Přijdu domů, že jo, tohle, kafíčko, cigárko, kámošky, nebo kámoši, že jo, to pohoda a zase znova do práce. Ty mě se nechce do práce. To je šéf je debil a musím vo, vo svácití do práce. To prostě já to mám úplně nahovno. Hmm. Jo, to jsou ty dva světy, no, ale ono, ono, ne všichni to chtějí mít, tak jako ty víš to jako spousta já, lidí, já, jasně, Ale jo. oni prostě chtějí mít klid, chtějí mít to svoje a oni jako i chtějí mít tu možnost si stěžovat, že za to může někdo nad něma, protože to je pohodlnější, než říct, vole, víš co, komu ty si budeš stěžovat, tvé, co všechno uděláš, tak je to tvoje chyba. Ano. Jo. No ne tu zodpovědnost. Já, no, hele, to já těžký, si no. z toho dělám srandu, že nejlepší jako cesta by byla, kdyby zaměstnanec dostal superhrubou mzdu komplet na účet od zaměstnavatele a teď by musel tu hmm. superhrubou mzdu rozfrcat úřadům a z těch 32 mm. mi bylo 20. Tak by začal škrábat na uchu a říkat, jo, proč já tady jako mám odezdávat, já dostanu 32, no, ty vole, a to jde je... mi 20, co bych za těch, za těch 12 dalších mohl mít? Teď to je tyho dovolená v Jugoslávii. Prostě. Teď to, to já bych tam mohl jezdit skoro každý měsíc. Víš, a najednou by ty lidi zjistili, že prostě, proč já musím tady teď dělat tohle, když můžu dělat něco jiného. Hmm. No, no, jako to je zase ještě úplně jiná debata, ale jak no, to všechno funguje. No. no ale... Výstup, výstup, z Matrixu, no, prostě. Hmm. Jo, Některým lidí ten Matrix uh, vyhovuje, že jo? Některým to vyhovuje a, ale, ale jako přechodná stanice budíš, ale nezůstává tam celý život, prostě. To je, to je blbý, no. A většina lidí tam zůstane, že jo? Jo, a, ten, a stereotyp ubíjí. Stereotyp hmm. ubíjí. A prostě i když třeba uh, já jsem, dejme tomu, otrokem tělocvičný a otrokem, když na to podíváš z jedného úhlu, tak jsem otrokem vlastně džimu a otrokem té práce, či nám trávím hromadu času. Uh, mohl by být samozřejmě častěji doma že jo, a věnovat se víc dětem a, a, partnerce a celkově třeba postavit na, bar, na baráku novou zeď třeba nebo něco, natřít fasádu jen tak. Ale uh, já to tak neberu prostě, jako, jak mám ten někdo ten čas tráví tím, že prostě dře na baráku a chodí do práce, která ho nebaví. Ale já prostě buduju jak tu dom, ten domov, tak buduju i tu práci a, a prostě chodí, mám, mám ty dva světy a, a prostě v té tělocvičce se potkáváme tam s lidmi, který tam rádi tráví čas, dají si hmm. kafe. Pijou přijdou za mnou lidi na návštěvu do tělocvičný mrknou na trénink, prostě. Jo. Teď to, je, to je to samé, jako když prostě, jdeš po práci s kámoškou na, na víno, že jo. Tak máš svět a prostě v tom světě žiješ a, a dáváš se sebe to nejlepší, tak aby ty lidi byli spokojení. Je to ještě další věc. Jo. Je to, že vlastně postupem času, nebo já začnu jinak, jo. Máme čas? Máme ještě chvilku. <laughs> a, řekni, řekni. Že když třeba zápasíš, nebo když jsem zápasil, tak no. na nějaké věci docházíš. Jako, že vnitřně jako na ně dojdeš a máš je, máš je v sobě zakódovaný. Že prostě nesmíš se nikdy vzdát, musíš udržet fokus, uh, musíš začít dýchat, jinak musíš začít třeba pohybovat. Jo? A potom najednou si přešteš knížku od někoho a tam ti to pojmenují, což je třeba kniha pěti kruhů, mm -hmm. ta zmíněná na Jiřího kniha. Tam je jasně popsaný, to, co ty vlastně tím, že dostáváš na prdel, že jsi bitej, že překonáváš překážky, překonáváš ty nejkrizovější momenty, tak je v sobě máš zakořeněný a on tě někdo pojmenuje. A to pojmenování ti to najednou všechno usnadní, otevře a rozjasní. Mm, mm, mm. A to samý je, že člověk a speciálně muž by měl najít smysl života. Mm -hmm. A pokud ty ten smysl života si uvědomíš a přijmeš ho a pocitově víš, že to je ono, že prostě a máš, máš za, za ten svůj život máš hromadu indící, které se ti mm -hmm. nějakým způsobem dějou a vrací se ti ty věci zpátky, dokud to kurva nepochopíš, a ty si to potom akorát si to ujasníš a napíšeš si to a, řek, a uvědomíš si to a přijmeš to, tak se, se ti ten život strašně zjednoduší. Hmm. A každý chlap by měl najít smysl života. Je něco, na čem bude pracovat a to je to, co jako Uděl. já. Chci, jasně. To je ten můj důvod proč tady jsem, jako třeba. Ano, to je ten důvod. Hmm. Jo, ty si můžeš třeba vysnít, že, nevím, prostě, když je ti 18, tak prostě chceš mít prachy, Rolls Royce, ženský, že jo, a lítat si po světě soukromým letadlem. Pak jak dostáváš rány od života, překonáváš překážky, tak chceš něco víc, chceš něco hlubšího. Hmm. A si chceš podle mě něco předat, není to především tohle? Předat, hele. Jako něco, co, víš, co, protože, nebo já nevím, hele, jak to chápeš ty, předávat. Dá se to nazvat jako předávání, hmm. jako předat něco. A nebo něco šířit, něco prostě ze sebe, jako co sdílet, víš, mě přijde, že to sdílet je strašně důležitý, jakože. Taky, dá, se, dá se to taky tak nazvat, jo, dá, dá se to nazvat více způsobama a záleží na tom, na, na co ty dojdeš, co je tvým hmm. údělem. Ale je to něco, co děláš pro ostatní. A podle mě především jako chlap přece jenom jsi, nebo chlapi, ne všichni, ale si vlastně mají v sobě nějaký ten leadership nebo něco takového, že jako povedu něco. A když něco vedeš, tak to je vlastně sdílení, že vlastně předávání informací a vlastně chceš ze sebe něco předávat dalším, že jo, takže i u tebe, i u Jirky je, že jo, Jirka je to jako, že já chci být s něčem excelentní a si inspirovat, především. Našel se v tom boji vlastně. Jo, inspiruje Ale těch... skrze ten boj. Ano, skrze ten, ten boj. Ten jeho výkon, ten jeho... Jasně, a ty lidi právě, který nepochopili hloubku toho boje, a nebo nechápou hloubku toho boje, nechápou hloubku těch bojových sportů, co všechno ten člověk musí překonat, tak uh, to... Uh, Dehonestu, jako zašlapávají, prostě tady ty hodnoty, no, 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 no. že absolutně nechápou, jak může někdo vyzdvihovat sport, kde dru jeden druhý mu se slaží ublížit, a kde prostě do sebe mlátíte a teče krev. Jo, hmm. a OK. Ale je to typ lidí, prostě třeba, který předávají uh, dál něco třeba přes umění, jo, máš v obrazi, tak prostě předáš něco, třebaš krásu v obraze, hmm. a nechápeš prostě, jak ten člověk. Může, může tady takhle brutálně prostě ale, být, ale, ale, ono... ale. To není brutální, to je jenom jako každý, když chceš něco předat, tak musíš něco obět, obje... ta oběť je přece to, co stimuluje tu inspiraci, že jo? Kdyby nevznikla ta oběť a to riziko, že můžeš tam umřít. No, hele, dneska jo? je problém sociálních sítí, jo. Prostě dneska má, každý na všechno musí mít názor. A čteš to furt, že jo? Prostě. A jakmile ten názor v dnešní době, jo? Ne, teď jsme prošli prostě nějakou brutální etapou, ať už pandemie, covidu, jako úplně šílený zásah prostě do svobod a úplně šílený zásah jo. do zdraví a do všeho. To, ty tábory se rozdělily úplně šíleně, roušky, neroušky, očkování, další úplně neskutečný prostě rozkol společnosti. Mm -hmm. A ze dne na den prostě zmizel covid a očkování a vznikla Ukrajina. Ano, A Ukrajina, si najdou, ano, Ukrajina no. najednou prostě zase a. rozdělila lidi jo, na, jo. s vlaječkama bez vlaječek. A teď ty lidi s vlaječkama, nebo prostě jedna skupina má patent na rozum a prostě je to takhle a ta druhá skupina si je ten morální maják, že prostě absolutně nechápe, jak ostatní prostě nechápou je. A že jediná pravda je ta jejich. A to, tohle není předávání. Tohle je prostě... Hmm. Tohle je... já nevím, jak to nazvat. Ale to je něco jako jakože uh, mediální, víš, možná kontrola určitým způsobem lidí. Protože ve co ty se snaží s tou herdou těch lidí dělat, je vytvořit nějakou polarizaci a nějaký konflikt a něco hmm. udržet je, protože to je systém kontroly, že jo? Ano. Jo, aby, aby, vlastně se ten, ta herda těch lidí nesemkla proti něčemu, tak když si tam udržíš ten konflikt, tak vlastně takový lidi se dobře jako kontrolují. To je že se jo? Do, hist, do, historie, jo. Dřív bylo běloši, černoši, rasismus, že jo? rozdělená společnost. Pak, pak, bylo, máš pravice, levice, že jo. Máš... Uh, pouzu dalších témat, prostě, o kterých se třeba teď nejde ani už bavit. Jo? Nemůžeš jako svobodně říct, bez toho aniž bys nebyl někde pranířovaný. A těch, ty, ty overtonové okna se neustále posouvají a prostě hmm. to, je, to je úplně šílený, když to vidíš. Jako to, co co se před dvouma rokama prostě bylo sci-fi, tak teď je prostě realita. No obecně a... si nemyslím, že to je úplně dobrý, jako víš jo já nechci jako soudit ale no. upřímně víš že v tom stavu ve kterým je svět <laughs> čeká, jako jo já mám přesko rád líbí se mě mám rád technologie a podobně ale ty vole um, jako nemyslím si že víš že jeden a jako z důvodu uh, tenhle podcast je pro to aby jako pos, se stal nějakou platformou pro lidi ať prostě se svobodně vyjádří to si myslí o věcech a myslím si ty vole že to je jako i potřeba víš mluvit aby ty lidi a i ty nové generace aby si fakt uvědomovali co dělají a nebyli jenom na pospa s tím, co jim řeknou reklamy, co jim ono to řeknou je, tam, no víš? To je, to je strašně totiž, ono potom ta seberealizace a něco doká, ne dokázat, ale něco vybudovat plnohodnotného a něco předat je strašně náročný a těžký a těch překážek na té cestě je tolik, mm. než ta překážka, že nemáš nabitý mobil. Tak jako se šluku v pasti, ale nabiješ si ho a pak už zase listuješ. Jo. Je to jednoduché. Dneska je spoustu lidí kolem, se prostě pro, pro věc natchne, z nuly na 100 za dva dny, ale za, za měsíc prostě zjistí, že ty lidi vlastně jako, no, nedopadlo to. No, tak. Hmm, a zase, zase se natchnu pro něco. No. nedopadlo to. Když to držet, by tu dlouhodobou vzestupnou tendenci, i když to třeba uh, stagnuje, tak je daleko těžší. Jo? A dneska máš přísun, dneska ti ze všech stran tady perou informace, máš přísun informací. Jo? To... Málo kdo udrží pozornost, málo kdo dokáže se fokusovat dlouhodobě na nějaký cíl. jech takových těch jako těch lidí, který vidí v dálce někde ten cíl a jdou za něj i přes ty překážky. Jo, vem si, že máš, deš třeba lesem a víš, že někde tam vzadu za těma horama prostě je někde nějaká dobrá hospoda, prostě, kde máš jedinou možnost, jak přežít, je dostat se k tomu jídlu. A teď ty lidi si narazí na první strom, na nějaký první překážku a ty jo, tak to asi sra. On to, on ty tu svíčkou tam nemá tak dobrou, no, tak já to zkusím jinám zase. No. Hmm. Jo, a prostě to vyšplhat se někam, něco překonat, jít dál zase, jo, prostě ten život je o neustálých změnách, o pohybu a. A, a je to bo... čím dál, čím dál tím těžší, víš, že pro ty lidi to bude čím dál tím těžší, to vidíš, že. Proč, proč ale vzniká, jo, prostě, proč ty lidi přistupují na tu virtuální realitu, proč? Jako chtějí život někde jinde. Tyjo. Když ten život se udává tady, když je to úplně postavený no, na hlavu. Ne. Byl jsi teďka někdy, jako chodíš venku, chodíš občas, ty lidi nejsou venku. No, to taky no. Jako daleko méně lidí je venku. A ať jsi na vesnici kdekoliv, ty lidi nejsou venku. Hmm. Mějte, tak je no. Oni fakt, protože ty zařízení jsou tak. nebo vlastně ty aplikace v těch zařízeních jsou tak dobrý v manipulaci s tebou. Že sociální dilema, dokument, skvělý. Jo, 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 tak to je jedna věc, ale Netflix uh, sice není sociální síť, ale je to přesně je to hodně podobný produkt, že jo. Netflix vytvoří vlastně médium, nějaký audiovizuální, který tě taky přiková k displeji a vlastně hrne do tebe něco, že to jo? Ty já na se pojám tak na nějaký dokument maximálně, protože ty dokumenty jsou tam nejsou vůbec špatný, ale jako, hele, no. papírový dům mě minul, uh, minulo mě, já ani nevím, ty seriály. To je furt, to vzniká jsou. pořád. Máš neomezené možnosti, jako i skrz tohle zařízení, jak strávit svůj život. Ty vůbec nemusíš nikam chodit a budeš, jako víš co, vyjdeš ven a co? Ty, ty, ty lidi ani nemají ten kontakt, oni se ani neužijou tu přírodu, oni jim to, nevní, jim to neto, ono to nefunguje prostě. A když jsou lidi, jako třeba mladí lidi, jsou osobně spolu, tráví spolu čas, to se schválně, jaj, ty já to pozorujem. Ty to pozoruješ, no. To je úplně... Sedí dva spolu a čubí do telefonu. No, no, no. Ale jak já nevím, jestli je to nějaká překážka, kterou ty děcka budou muset se naučit s tím pracovat, to pravděpodobně, už... jo? No hele, tohle už ne, no. Tohle už nevrátíš naspět. Nevrátíš, ale podle mě oni to nebudou dělat celý život. Oni si pak uvědomí, že ty vole, nebo já nevím, nevím, jak to bude. Nevím, jak to bude a už nemáme čas, takže budeme muset končit, ale já ti moc děkuji, že jsi přišel. Budu rád, když někdy ještě něco takového zopakujeme. Díky moc Řem. za názory, za upřímnost. Gratuluju ještě jednou prostě k masivnímu úspěchu, jako který prostě je brutální. Teď Obdivujem tvoříme, to, to teď tvoříme další, no. další kroky. A jestli to klapne, tak si spoustu lidí poklape na čelo. Takže... A můžeš prozradit něco, ne, nebo ne? Nebudu tak nebo... zač. <laughs> se na další díl. <laughs> Tak ne. jo, budeme budem, budem tě sledovat na Twitteru, na Instagramu, na LinkedInu, na no. všude možně, jim Martin Karajvanov, že jo, ty máš vlastně handle, myslím, Martin Karajvanov, ne, no. Martin, Martin Jetsam, Jetsam. Martin, Jetsam, na Twitteru a podobně. To dáme všechno do show notes. Takže. Přič Karajvanov, většinou ty lidi si tam nespojí to i a občas tam píšou jo. a dají to opačně a to aj. Aj, tak, je to. No, jméno, a ono Jetsam taky není úplně jednoduchý napsat, takže. Je to s a am. Ano, někdo píše dvě S, že říkám opatrně na to, ne, nepíše ne, tam dvě, dvě, S, dvě A jsou tam. <laughs> takže jo. je to takový, jo, ale. Hele, bohužel ty sociální sítě jsou prostě nějakým způsobem teď potřeba, ale ono se jí nestane, když tam den, den něco nenapíšeš třeba. Ne, jasný, ale že jo, to neznamená, že na nich musí být furt, hmm. ale když, když to využiješ, je pro svůj prospěch, ono se to dá. Ale nesmíš tomu propadnout, no, asi. Hmm. Dobrá, děkuji moc, hele. Jo, Díky. rádo se stalo. tím. <laughs>